jako to si myslím, že Android je lepší. A tak ono to jako, hlavně ale prostě jako, nemělo to, nebylo to udělaný na dotyk bez tuštičky, ale nevýhody jako je fakt, že prostě v tom Androidu jsou, co je. Z klubovny serveru Games.cz se vám hlásí, kolik je to? 88. podcast Fight Club, příhodné číslo, něco abychom znamená. Tady mohli přivítat Dana Vávru alias Helboje. Čau, Dané, vítej. To nás teďka zavřou, ty všechny. Tebe zavřou. Já už jsem si to odseděl. Jo, počkej, jo, takhle. Jak jste seděl. Pak tady přivítáme Petra Poláčka, čau Petře. Nazdar. Martina Bacha. Ahoj. A já vás vítám jakožto moderátor, který dneska já nebude ještě, mě se ještě vůbec moderovat. Tebe jsem přivítal. Já jsem řekl ahoj, ale... To zaniklo v té propagaci. Tak to je tvůj pozdrav, ne? 88, jo. Ale já dneska nebudu moderovat z toho jednoduchého tebe zavřu. Jako první. Ty jsi to řekl. A nebudu moderovat, protože jsem strašně utahaný. Už jsem tady vysvětlal Petrovi, že jsem si dneska dal takový hezký sprint. Našel jsem si to na mapě z Havlovic do Dumažlic, abych chytnul vlak. Tady mohl sedět s váma. Takže jsem se spotil dost podobně, jako chodíš normálně, teda ty dané spocený. Já jsem se ti snažil s tomhle nějakým způsobem vyrovnat. A proto vás, chlapci, poprosím, abyste povídali co možná nejvíc vy, tak tebe jsem o tom nepochybuju. Ale než se dostaneme k tobě, tak kucí tady z Games. Vy jste psali o filmu, jak jste mi tady prozradili do své scénáři, pak se chystá nějaký arkádový turnaj o víkendu, Arcade Olej články vycházejí. Povídejte, co se děje, zatímco já jsem běhal po Domažlicích, co se tady dělo? Petře? O filmu? Já ani nevím, co bych to měl říct prostě. Jako, no jednou jsi... to jsem napsal, tak... Psal to Martin, každopádně možná jenom k tomu, že se někteří dívali, že jako píšeme o filmu, já nevím, proč bychom nemohli psát o filmu, když se nám chtělo napsat o filmu, nehledě na to, že... Můžu takhle debilní filmu zrovna? No, zrovna... To je správná otázka, myslím, že je to něco podobného, na co se tam tady lidi v diskuzi. Tak logicky, protože Batman, to prolnutí zájmu u lidí, co hrajou hry a chodí do kina, zrovna u toho Batmana je docela veliký, si myslím. A potvrzuje to konec konců i ta diskuze a potvrzuje to i čtenost a většině lidí to asi nic neudělalo. Navíc jako další názor se vždycky hodí. A nebyla to navíc recenze, to jsme ani nechtěli právě. Takže si tam akorát notovali, ne, se vám to obom líbilo? No, prostě základ byl ten, že jako já jsem si myslel, že Ulrikovi se to jako líbilo a já, že budu ten, kdo bude jako trošku do toho prudit. Jo? A nakonec jsme prostě zjistili, když jsme si začali posílat ty maily, že jako na to máme dost podobný názor. Jako no. Že to bylo jako docela v pohodě. Tak, ale ten názor zajímá. Každopádně ty víš, že to bylo na hovno, ještě jsi to neviděl. Že? Já jsem viděl ty dva předtím a já už jsem se rozhodl, že nebudu dávat peníze za debility debilům. Což takže nepůjdu na Prometea, prostě to se ode mě neuvidí ani korunu, šmejdi. Nevím, jestli co. Já každopádně... Petře, pomlčel bych na tvým místě, jako Prometeo. Jenom máme tady povinnost a jako i to chceme udělat, pozvat do té arcade herny v Červeném újezdě na turnaj, který tam teď bude o víkendu. Bude se tam hrát, jako bude to snad jako největší turnaj, co oni tam zatím dělali, má tam být fakt jako já nevím, asi v pěti nebo šesti hrách, včetně Galagy a Hit the Ice a myslím, že 1943 a prostě dalších, jakoby, dalších her, takže kdo máte chuť, bude se tam odehrávat celý víkend a v neděli tam bude nějaký vyhlášení vítězů, kterýho se zúčastní lidi z Ripleje, bude tam i Petr. A nějak to prostě celý, má to být takoby docela velká akce na to v porovnání třeba s těma turnéma, co tam byly předtím. A můžete jít jak hrát, tak se dívat, to je prostě a bude to jenom, připomínám, bude to o ceny. Bude to o ceny, Honza mi dneska posílal teda výčet cen, ale já to využiju z toho důvodu, jenom bych rád teda řekl, že hrát se bude v Galaxianu. Další hra je Frogger, Mrs. Pac-Man, Space Invaders, Mortal Kombat 2 a náš oblíbený... Takže Galaga tam není, no. Hit the Ice. Takže to jsem dvě ze tří, co jsem říkal, tak tam nejsou. Galaxia. No, ještě docela dobrý skóre. Nicméně bude velká akce, a co asi je taky velká akce, je fakt, že iPhone aplikace Games je ve schvalovacím procesu u Apple. No, my už jsme o tom jako tady mluvili už před nějakou další dobou, že něco takového budeme dělat, tak teď se to dodělalo. Teď je tam, já nevím, jak dlouho to Apple schvaluje, 14 dní, 3 týdny. To nebude zatím. Tak já na to velmi plynule navážu bez jakýchkoliv ústních můstků, že ještě tady na Games se řešilo,
když vyšel první screenshot teďka z Wastelandu, tak jak je to s tím, s naším slavným materiálem od Farga? No, vyjde, no. Ne, teď jsme tam narazili na to, že vlastně všechno už je skoro připravený, akorát fotky, které tam Pavel nafotil, tak jsou u Pavla na počítači a Pavel je někde v těch domaždicích, jako, takže se k tomu nedostane, tak nám připadalo už jako škoda, když už jsme tak dlouho čekali, jo, tak to pak vydat jako bez těch fotek. Tak, příští týden. Takže Pavel nemá internet, jo, tam sebou. Tam člověče, tam je signál. V domažlicích nejsou ty internety, jo. Ono, ono to bohužel není v domažlicích. No. A on hlavně ale má jako to na počítači tady v Praze, který je vypnutý, že jo. Takže jako je to jedno, jestli to má internet nebo ne, jako se tam prostě nedostane. Teda bychom se tam vlámali, což by samozřejmě byla taky mimo akce. A teď už konečně se můžeme jít věnovat tématům samotným, a aby se taky konečně dostal ke slovu Dan, který tady chudák ani nemukne. A Dane, prosím tě, oplakal si konec Vatra Games? Protože údajný. To je zrovna zpráva, údajný konec Vatra Games. Mně to přišlo jako takový blesk z čistého nebe, protože jsem měl pocit, že Vatra Games mají nakročeno nebo nastoupeno, nebo tak. A proč ne? Proč ne? Proč tady kroutíš hlavu? Jakože ne? Jsme se o nich tady bavili, jak jsou super a že dělají ten Silent Hill. A jak jsme se bavili někdy dávno. To není zase tak dávno. Ještě než to něco řekne Dan, já si pamatuju, jak i s Danem, a to bylo teda minulý rok, jsme se někdy bavili na podzim ještě, že to s nima vypadá tak jako nějak všelijak. Se mnou? I s tebou. Hlavně, to jste hlavně, říkali vy, a ne? Já jsem to říkal, hlavně protože kvůli Kudžu, že jo? Protože Kudžu má historii toho, že otvírá studia, který pak udělá hru, pak to studio prostě zavře. Jo, to jsi říkal, to si pamatuju. No. Ta hra tak to přesně tak dopadlo. No. A přesně to tak dopadlo. Ale my jsme se ještě koukali, oni tam, to byla prdel, no. My jsme se koukali, oni tam vzali nějaký nový management do Kudžu, protože asi na tom nebudou kluci zase tak dobře, protože ta Vatra byla de facto jich tak jako skoro poslední velký studio, bych řekl. A mají takový velkohubý prohlášení, jak jsou jako mezinárodní a na každém kontinentě, že mají studio, tak už nemají, už mají teďka, už mají teda dvě. Jedno dělá mobilní hry, jedno taneční, nebo něco takového. A před 14 dněma vyměnili nějak management. Celá prdele, že tam šel jeden bývalej jako šéf Oceanu ze Spectra z Amigy, taková slavná firma. No. Jsem s ním asi před měsícem četl rozhovor v Retro Gameu, a zrovna se optali, co jako dělá, tak šel do Kudžu zavřít Vatru. ale ne... Uhasit. Vtipný, no jako vtipný, ne pro ty, kdo jsou toho bohužel účastní, ale vtipný bylo, že před třema nedělema vyměnili ten management a ty lidi, kteří tam jako nastoupili, tak řekli, jo, máme super silný studia, úplně superový studia, teď jako budeme dělat ty filmové velké hry, to jako fakt řekli. A hlavně Vatra, to je prostě naše hlavní, jako to je náš prostě základní stavní kámen, a o tři týdny později to ten samý člověk to zavře, že jo. A nevím, já už jsme přijmuli jednoho člověka od nich, myslím si, že to někdo psal, že můžete aspoň nasát. No, jako jsme, ale jako tak oni jsou v Brně a jako většina těch lidí tam je nějaká zháčkovaná. S někým už jako spolupracujeme, s jedním, a uvidíme. Ale tak jako každopádně jako za nikomu to nepřeju. Jako můžeme tak jako skončit, tak může každý. Jako každý, kdo závislý na nějakých cizích financích, nemá vlastní, tak jako tak to samý se může stát jako nám, prostě komukoli, kdo jako od někoho dostává peníze. Takže jako rozhodně to není jinak příjemná věc. A není to příjemná věc hlavně kvůli tomu, že tady už jako ty lidi zase nemají kde pracovat, že jo. Já bych dát, jako rozhodně to neberu jako... No tady zbývá Madfinger, 2K a Biska a my jako v zásadě, nebo jako... A teď jako, když je o jedno místo, kde někdo něco může dělat. Takže jako dřív bylo málo lidí a teď je málo studií. A ono jako málo lidí v zásadě je, jako to zase o tom, obzvlášť když chceš nějaký trošku už jako zkušenější, tak je to jako problém, ale v zásadě je dobře, že ty lidi můžou nějak jako trošku fluktuovat, když jako jim to někde začne líst na mozek, tak se můžou nějak obměnit, prostě jako nějaká přirozená fluktuace, a když není kam fluktuovat, tak je to špatně, že? Tak je to na houby. Jako na druhou stranu určitě tam ty lidi nabrali zkušenosti a asi je budou chtít někde využít, tak někdo prostě půjde, někdo půjde prostě k vám, někdo do Bisky nebo takhle, a zase tam možnost, že někdo založí, já nevím, třeba druhý Madfinger. No já nevím, tak Vatra byla takovýhle jako založený studio, že jo, a jako, já jako nevím, já s něho sice žádný NDAčko nemám, ale asi,
Zajímavé, že v Čechách ty zákulisní informace se tak nikdo nechce moc říkat, ani já, tyjo, ale já jsem žádný NDAčko nemám, ale tak jako spousta věcí asi prostě bylo spíš na, jako nebyla, jako třeba ten Silent Hill jako nedopadl nějak extrémně dobře a spousta věcí asi nebyla úplně jejich chyba. Jo, jakože, že prostě... Tak oni tam měli dosazených spoustu producentů, ne? Prostě... No, já zase ne, zase ne, bych to neměl jako nějak jako ventilovat nějak takhle, ale asi prostě spoustu věcí. To klasický problémy s publisherem, no, prostě jako taky, no. A to Kuju, to je zpátky k tomu Kuju, já si myslím, že Kuju teďka jako má asi nějaký samý dluhy nebo něco. Tak oni, dlouhodobě se tak jakoby potácejí a dlouhodobě myslím prostě od posledních 6-7 let. Co, jak říkám, vždycky odevřou s velkou slávou někde studio, protože zaženou job prostě Silent Hill od Konami, takže se odevře se jakoby studio někde. Ten hlavní důvod, proč se odevřelo v Brně, asi bylo i kvůli nákladům, že přece jenom je to trošku levnější, než, to, než něco podobného dělat třeba v Anglii, že opač to je původně anglická firma. Je to, já nevím, 3-4 roky zpátky, co provedli takovýto slavný rozdělení firmy na několik jako specializovaných divizí, že jedna bude dělat prostě jako trojáčkový hry v uvozovkách, jedna tady ty taneční, pak je pozavírali samozřejmě všechny, takže jako ta firma v podstatě nemá moc pozitivní kredit, jo, jako řekneš. Já vím, jako, že snad oni si byli založený jako nějaká snad, jako, že takový nějaký sdružení developerů, že to původně mělo být, jakože... To bylo něco jiného, toho oni byli možná součástí, člověče. Sdružení developerů bylo takový to, co si nespomenu. Já vím, že s tím některým, s tím Maníkem, co to zakládal, jsem se o tom se tady bavil kdysi dávno, že tady jsem jako byl nebo něco, jsem si někde viděl a vykládal, jak je to jako skvělý prostě, no. No každopádně, ty si, já si pamatuju, že když si ještě scháděl prachy jako na Warhorse, tak si... prostě jaký uvažoval o tom, že by to tvoje studio bylo prostě udělaný podobným stylem, že by si měl takovýhle přímý vztah prostě s publisherem. Jasně, že, tak, a takhle. Tak, ale... A myslíš, že tohle nějak dokazuje, jako, že je to jako na hovno cesta? Prostě ale teď jako je prostě cesta, ale teď prostě jako v zásadě to je... A teď se na to podívejte, kolik letos vyšlo velkých dobrých her? Nula. No nula prostě. Já nevím o žádný jako... Nebo jako když pominu, já nevím, co Mass Effect 3 jako je nejlepší, jako když to vezmu podle hodnocení v časopisech, tak tříáčková hra, která má hodnocení na 80%, která letos vyšla, je Mass Effect, konec, tečka, nic dalšího. Diablo. A, no, Diablo možná, no. Ale prostě, tyjo, jako nic nevychází, to je úplně jako špatný prostě. Tak otázka, a... tak jako, jak to, třeba Spec Ops, co Spec Ops? Mají 76 asi na Game Rankings. 76. Říkám nad 80, prostě loni třeba těch 80kových her bylo fakt hodně, letos tam jich je 20, z toho asi 18 jsou mobilní a XBLA a tak. Jo. Hele, všechno dělají ty malí developeři, co teďka za něco stojí. Ghost Recon, jako ten, takhle. Ten nedopad nějak slavně, ten má taky 70 něco. No, každopádně já bych to neuzavíral už teďka, protože podzim letos třeba bude mnohem silnější než byl minulý rok. Nebo aspoň to tak no, vypadá. Tak máš pomalu srpena. Nevyšla podzim. žádná no, ale pecka. Podzim je letos zrovna, jakoby, když bereme prostě ty hry, které jsou jakoby považované, že budou velký. Víš, co i řeklo, že už letos nic pořádného nevyjde, tyjo. Když jste teďka měli jako novinku, myslím, ne? No my ne, ale oni chtějí dělat věci. Myslím, že jo, že jste měli nějakou rychlou newsku nebo něco takového. Jo, bleskovku, no. Bleskovku asi. Já tady rychle koukám, skutečně jediná jakoby velká hra, která to splňuje tu definici, tak je Max Payne 3, který má 84, 85. A který mi se teda osobně jako nějak... No mi to přišlo jako takový, jaký to je, ale prostě... A navíc ty hry se ještě navíc neprodávají, jako když to pozmeme, který hry se prodalo nad milion, tak jako to je stejná trizna, jako když to budeme brát podle toho hodnocení. Prostě. Ty hry se prostě dělají roky a žádný se, jako třeba myslím, že třeba Dragon's Dogma byla dobrá jako pumpa prostě na peníze, prostě vykládali, že to je největší hra, co kdy Capcom udělal a pak toho prodali milion a byli rádi, jako to podle mě jako prostě prodělávají kalhoty všechny tyhle firmy teďka. To tak jako to si nejsem úplně jistý, to by jako v zásadě neoznamovali dvojku, že už. Jo, jakoby, hele, tak jako, otázka, ale, kolik je to stálo. Jako já nevím, a teď oni říkali, že to dělalo asi 300 lidí. A když prostě 300 lidí dělá 4 roky hru, tak to prostě něco stojí. A teď si spočítej, kolik mají z krabičky, vynásob si to milionem a zjistíš, že prostě v životě jakože... No dobře, no. Tak... Jakože možná se jim jako vrátili náklady, ale nevydělali nic.
Těžko říct, jak Dark Souls tak se taky nikdy neprodalo. Ale Dark Souls nedělalo 300 lidí, že jo? A prodalo se ho přes Mega. Prodalo se ho víc jak to Dragon's Dogma, teda by the way. No tak samozřejmě, tak jednak vznikly dva dí. To je jedno, hele, tam jde o to prostě, jaký měli náklady a tak dál. Nemyslím si, že Japonci by byli tak blbí a dělali by dvojku jenom proto, že by se jim chtělo. Jako. No to ne, ale myslím si, že to je spíš takový, že doufají, že ty dvojky se prodá 2 miliony. No, tak to jako... určitě, no, já třeba bych to neviděl tak černě. Jako, prostě. A tak jako je fakt, že prostě letošek je slabší, že jo, jako než asi byl třeba loňský rok tuhle dobu. Zároveň ještě není konec, ještě přijel. Právě, že není konec. Utekli jsme od toho tématu. že prostě ty publisheri, já se k němu zase vracím, mám super pamatováka. To ocením, protože já jsem dneska vygumovaný. Ale ne, ale jde o to, že prostě dneska ti nikdo takhle moc ani peníze nedá. Ta Vatra, ta se... No ty jsi říkal, že to byla taková poslední... Ta Vatra, ta se svezla prostě šanci, na takovým tom, jakože ještě tenkrát prostě těsně potom už byla ta krize, že jo. A když my jsme jakoby se někoho takhle ptali, tak všichni jako haha, teď není čas expanze, teď je čas přežití, jako mi někdo konkrétně jako řekl takhle doslova. A od té doby si myslím, že se to moc jako nezměnilo, ještě vzhledem k tady těm jako okolnostem. Tak jakože dneska dostat jako nějaký začínající nebo nový tým prostě, nebo jako firma dostat zakázku a peníze dopředu, si myslím, že jako je jako dost jako nulová. To prostě stačí se podívat, kolik vzniká takových velkých nových her, nula. Prostě. Takže to, co prostě dělal, já nevím, Caudron, tady u nás, to znamená hry na zakázku, tak jako to... Ale ty hry na zakázku možná ještě nějaký valej, že? Ale prostě je to takový jaká divný celý. A tak Caudron je zase na druhou pořád jako nezávislý studio, že? Tyhle ty byly jakoby vlastněný přímo, jako, takže jo, fakt jasný. Oni si s těma mohli jakoby udělat úplně co chtěli, že? Což jednak dokazuje to, že to, co říkal Dan, že před 3 týdnama říkali, jak je to jako jejich důležitý studio, ukazuje to, že v prosinci ještě jako nabírali lidi, že v prosinci pořád měli všude inzeráty, že prostě schánějí designéry, programátory, prostě všechno možný, jako kdyby připravovali prostě novou hru. Takže jako prostě v tomhle tom je to asi dost velká nevýhoda, že jo, pro ně, prostě, že někdo v Anglii nebo Bůh ví, kde prostě rozhodne, tak jako hoší, zabalíme to, že jo. A navíc spousta těch menších studií, které dělali to z ruky do huby práci pro ty velký ty, tak teďka spíš možná zkouší dělat taky jako nějaké věci, že jo, ve stylu, já nevím, jsem koukal, že ty Avalanche Studios dělají nějakou hru, Hunter, že jo, nějakou mysliveckou hru a dělají to sami. Je to prostě na PCčko, místo aby to prodávali přes Activision a dostávali nějaký utřinos, tak to udělali sami prostě, a je to prostě nějaký free to play něco, že jo, a tady tyhle všichni podle mě zkoušejí nějaký free to play a tak a celý se to jako tak nějak divně hroutí, no. Já člověče prostě s ten pocit nemám. A pak mi k tomu stačí jenom, když se podívám na Steam, kde taková ta jako sorta těch středně velkých her, které dřív vznikaly tady v těch studiích pod publisherama, tak vznikají bez publisherů. No, to jako to se děje. Ale no. Jsou jich mraky a jsou prostě dobrý, no. Fakt jsou jich mraky. Já to vidím, jenom když se tím to probírám, jenom kvůli tomu, co budeme recenzovat. Jako. No ne, tak je to prostě, tak Silent Hill byl přesně takový ten případ té hry, jako která, že jo, jak se říká, že vždycky prostě, já nevím, z 50 her, prostě, který vyjdou z těch velkých, jako, tak jenom nějaký malý procento tak fakt vydělá a na ostatních ty publisheri prodělají. Tak jakoby tohle byl přesně ten případ takovýhle prostě podle mě většinový hry. A byla to prostě vada, to byla chyba prostě Konami. Já teda prostě... osobně si jako už Silent Hill podle mě není už pár dílů, jako se nedá považovat za trojáčkovou hru. Ale to no, protože prostě Konami jsou blbci, no. Jako jsou, prostě, jako to souhlasím, prostě zhruba od 4 už to není fakt trojáčková série. Už od 3, jak to bylo 3? 4 byla taková, byla Room, že jo, to byla taková ta velmi. A 3 byla co? 3 byla ještě klasika. Klasika Silent Hill. Ještě na PlayStation 2, jako? Jo. To byla i ta 4, ale... A mě už nebavilo, jako 1 byla super, 2 už byla taková jako nudná, bych řekl. A pak už to byly takový podivný experimenty, prostě, že nikdo nevěděl, co má dělat a prostě bylo, podle toho to vypadalo. Jasně. Jo, prostě nemělo to... Já třeba tady ten Silent Hill, a v zásadě jakoby to sedí do toho, co jsi říkal, Martine, protože je to taková ta hra, co není ani trojáčko a zároveň to není ani prostě jako nějaká menší. Ani blbá, je, ani jako... Ani blbá, ani dobrá, prostě není dobrá, za cíl, ne. Je prostě... Oblečená, neoblečená. V podstatě pro nikoho, jako v zásadě. Takže, a to je to chyba právě Konami, protože nebyli schopni mi jasně říct, že chceme takovou hru, nehledě na to, že ta hra teda měla v podstatě nulový marketing. Ale.
Fakt, že ho no, což je taky jako zajímavý. To no, nedávalo prostě, smysl prostě. Oni, jako já to nechápu, no, že prostě oni nechají někoho pět let dělat hru, nebo já nevím, jak dlouho, a pak jako... Najednou vyšla a nic. A nic, jo. Udělali větší marketing k tomu HD Edition, že jo. No, jasný, jo. Prostě jako... No a to je prostě tristní, no, to je prostě strašný tohleto, prostě se to děje a proto by ty publisheri měli všichni skončit a všechno jsem měl... Že... Ale to se prostě nestane asi, protože přece jenom to stojí prachy, no. Já prostě doufám, jako není to, nikomu to nepřeju tady tohleto a říkám, je to se klidně může stát komukoliv prostě. Tam se asi odehrálo něco, že prostě nedostali peníze na další milestone nebo něco a konec, jo, prostě. Když nemáš na spoříno, což nemáš, když jsi novej, tak jako jdeš. A za ten třeba neúspěch ani, jako neúspěch ani třeba nemohli, protože prostě když ti někdo říká, jak to máš dělat, jasný, tak... a to je prostě klasika, o tom mluvím, že prostě někdo ti říká, jak to máš dělat, a když se to posede, tak to odsereš ty a on ne, že jo? No prostě no jako... Dokážu si představit, že tady ta situace byla ještě horší v tom, že Japonci říkali Kuju, jak to má vypadat, vole. Kuju říkalo Čechům, vole, z Vatry, jak to má vypadat, vole. Takže to byl, takže jako... A nakonec to odserou jako ty Češi. A nakonec to odserou, jako, ano, tak hovno padá dolů, že jo? Takže nakonec to prostě odsere ten, kdo je nejníž. A oni ani nemohli mít žádnou rezervu, teď, jakoby oni v podstatě dělali práci na zakázku, že jo? No. Oni neměli žádný, jakoby vloženě vlastní. Což ještě ta práce na zakázku je v tomhle tomu úplně příšerná, no. Jako. Tak se zdá, že teda Vatra dohořela, hasíná. Já třeba nevím, jako by možná Dan bude vědět, ale mě by jako z jejich pohledu dávalo smysl, nevím jak velký. Protože oni je de facto teda jako zavřeli, zrušili jako Vatra a oni by klidně mohli aspoň nějaký torzo těch lidí zůstat jakoby pohromadě. A dělat dál prostě pod jiným názvem něco svýho. A museli by někde sehnat ty prachy, že jo, hlavně. No jasně, no. A tak nevím, ale jako... Mě by jako zajímalo, jak to dělají na západě. Jakože tam se často prostě děje, jako jak to dělají amici, jak to dělají hlavně, protože ty jsou dost takový, jakože do foroty. Teďka prostě Sven Vinske na mém oblíbeném boku, že Larnet, psal, že on... že zná spoustu lidí, že který prostě založili firmu, vrazili do toho veškerý svý úspory, plus třeba jako nějaký barák zaručili barákem a pak se to posralo. On říkal, že vlastně, když dělali, než dělali Divine Divinity, tak vlastně založili tu firmu, dělali prostě nějaký velký RPGčko, vypadalo to super, byla to nejočekávanější hra v Německu a kdesi cosi, jako taková prostě izometrická ultima, jakoby. No a pak ten publisher, pro kterýho to dělali, šel do prdele, a měl na to práva a byli v hajzlu. Prostě a prostě ze dne na den bez koruny, bez hry, ta byla toho publishera, který šel do prdele. Nikdo to jako nechtěl překoupit vlastně a oni byli úplně v hajzlu. A říkal, že... Případ, že jo, takovýhle případů se dá najít spousta, no. Že takový ty, ta adventura, ty Book of Unwritten Tales se to jmenovalo, vyšla prostě v Německu někdy, nebo ne, v anglický verzi vyšla někdy začátkem roku, tak přesně se jim stalo tohleto, no, že prostě zkrachoval publisher, pro kterýho to dělali a ten na to držel právo. No, Martinovi Klímu, že jo, se kterým já dělám, se stalo přesně to samý, že jo. Jako vydali hru, která byla dobrá, ale publisher ve chvíli, kdy to vydali, šel do prdele, takže oni z té hry neviděli ani korunu. A pak to ještě mělo nějaké jako další pokračování. Spousta takových případů je. Konec konců ty, že jo, Future Games, Martina Malíka, že jo, ty, co dělali Posla smrti a takhle, tak ty skončili úplně na tom samém, že jo, že prostě publisher přestal platit a konec, že jo, prostě vydal hru v Německu, z toho nikdy neviděli prachy a tím to jakoby zhaslo, že jo, prostě v Rusku někde, prostě Akela, nebo co to bylo tenkrát za to publishera, taky už zkrachovalýho dneska, který tady obral, jako myslím si, takový dobrý tři český firmy. Tak, ale jakože, že třeba v tom, že v Americe právě se pak jako odejdou nějaký tři takovýhle maníci, tak jestli oni mají nějaký takový bonusy za nějaký prodej předtím, že prostě sebere 10 maníků, založí si firmu a něco jako kutěj, začnou kutit. A teď jako já si říkám, tak v té Americe to není žádná jako silanka, tam žádný sociální jako stát moc jako úplně není. Peníze zase ty investoři taky moc jako nevalí, tak jestli fakt borci jedou půl roku třeba garáž a prostě to risknou. Nebo jestli je to fakt jako těma investorama, no, že tam fungují líp. Jako. Ale já si myslím, že to, já nevím, no, že já si myslím, že dost lidí do toho vráží svý úspory. No. Jakože to, že investory dostane Vince Zampella, nebo jak se jmenuje, ale nevím, no, jako určitě prostě tak rozhodně si nemyslím, že by borci z Vatry si teďka 40 borců řeklo, tak, jako si, no. Tak to přejmenujeme na Ohníček a pojedeme dál prostě. No, ohledně investorů se vyjadřuje Fargo právě v tom rozhovoru, co se tam dělali, ten to tam docela rozebírá taky jako poměrně zajímavě.
Ale pojďme se posunout od jedněch, respektive z toho Slovenska. Teď teda asi neuvědomuji, kde vlastně sídlí Madfinger Games. Doufám, že to taky nejsou Slováci. A to nejsou že Slováci, ani jedno. Ani jedno? Ne. A proč se ty jsi herní redaktor. Vatra. To jsou Slováci jako ty herní redaktor. Jsme Vatra, ty vole. Jako. Ty vole, přijel z Domažlic, vole. Přijel z Domažlic na Babetě, ty vole, všude jsou Slováci. Ne, to bude tím lihovým extraktem, co jste si to bude, to bude možná... To ještě a ani ty zakladatelé jako nebyli Slováci. Tak proč se to sakra jmenuje Vatra, jako sorry. Tak Vatra ale není jenom pojmenuji se Jánoši Games, tak asi jako... Slovensky je to Fatra, s F. No. Ještě navíc. Malá, velká. Hlavně, že minule tady podporoval nějakýho v diskuzích nějakýho tam gremarnáci. No to víš, že podporoval. To víš, že já jsem jedině rád, když někdo opraví, když se mýlím, vole, to je jedině správně. Každopádně, tak neskákejme přes žádnou vatru ani fatru, nebo to dopadne špatně. Madfinger Games mají taky problém. No. Trochu jinýho kalibru, ale... Myslím, že ho vyřešili docela elegantně. Ale právě vyřešili, já ho vyřešili tím, že jako ne, z mála udělali nic. To už je na vás, jak to tady rozeberete. Stalo se to, nejdřív to řekneme, co se událo, a pak teda Ring Volný. Že Dead Trigger, jejich prostě nějaký teda, to je Androidí záležitost? Ne, to je multiformát. Mobilní. Multiform, mobilní teda. No, okay. Co zase to neví, jo? Protože nesleduju mobilní. Máte z doma, že nic neví nic. Tam není signál, ty vole, co bych tam měl dělat s mobilem u Domažlic. No prostě řekli, že se to hrozně pirátí na tom Androidu. Na tom Androidu. A že to radši teda vydají zadarmo. To je řešení. Ne, ale to prostě, to je fakt jako trága, ten Android, to je fakt socká platforma hlavně. Je, no. Všichni jak ještě řvou ty borci, vždycky jak je to nejlepší a každý mu to cpou, tyjo, a pak to je prostě, no to je fakt jako zlodějská, zlodějská platforma prostě. To je... A prostě, ale je to prostě asi tím, že tam je všechno zadarmo, takový ty. A pak jako prostě, já od té doby, co mám iPad, tak si fakt jako, a tam těch aplikací je třeba zadarmo stejně jak na tom Androidu, ale jsou tam ještě dobré aplikace, které zadarmo nejsou. A od té doby, co mám ten iPad, za to jako jsem ochotný platit, protože to za něco jako stojí a přijde mi to taky jako fair. A mám to jailbreaky a tak. Takže jako můžu krást, jako, ale prostě za ty věci, co chci, tak platím prostě. A, je to zvláštní, jako, ale... já jsem vlastně vyzkoušel fakt všechny tři tyhle ty platformy, jako Android, Windows Phone i ten iOS. A prostě je fakt, že jsem si aplikaci koupil fakt jenom na těch appláckých. No. A já třeba jsem a prostě na těch zbylých, když to stálo prachy, ne, že bych si to jakoby někde z toho... Kradeš? Ne, tak jsem to prostě nepoužíval. Jsem to nepoužíval. Je to prostě, já jsem měl Windows Phone úplně prázdný od všech, jakoby... Já jsem si třeba stahoval časáky, protože to prostě ani koupit nešlo. A od té doby, co mám iPad, tak si to normálně kupuju. Prostě jsem si koupil předplatný několika časáků, až to si tam časáky. Už jenom proto, že to tam jako funguje. A vadilo mě hledat ty PDFka po všech čertech, jakože prostě takhle mi to každý měsíc přijde a nemusím nikde zkoumat, jestli už něco vyšlo tak. Hele, to souvisí a u toho Android... Komiksy jsem začal jako kupovat prostě přes to. A jako a na to... Androidu to ani nejde kolikrát teda, ale fakt jako je strašná sockárna, že to vydali za 99 centů, což je fakt jako nic. Je nula prostě. A stejně ono, to kradou... Tam je potřeba důležitý jako říct, že vlastně ta hra je jako koncipovaná jako free to play, že jo? Nebo ne free to play. Je to, oni to dali za dolar, ale ve mně jsou mikrotransakce. A oni to pak sami říkali, že už jich tam nevěděli, jak to dopadne. Spousta tak... prostě, že jo? A oni tam... se báli to dát zadarmo, takže ty jsi si za dolar koupil hru a ještě si pak platil vevnitř v té hře. Ale, což to je... jsou ale to jsou zase takový bláboli. No, já jsem tu hru nehrál, ale co jsem se díval teda v diskuzích, tak tam teda většina lidí psala, že jakoby ti to ale tam to fakt jsou, jako no, nabízí pořád. To jsou takový jako ty něco, prudící jako... keci. Prostě kupuješ si tam zbraně a nějaký prostě věci a jde to hrát i bez toho. A nějak si ty zbraně pak jako k ním dostaneš stejně. A oni včera upravovali obtížnost, protože lidi si stěžovali na to, že je to ke konci moc těžký. Jakože musíš utrácet. Jakože musíš, ale oni prostě řekli, jo. A nějaký maník právě říkal, prostě. Nějaký maník říkal, že si jako, že má to hodnocení 4 z 5 nebo přes 4 na iOSu a že tam první recenze nejvíc jako volajkovaná nebo že souhlasená nebo něco je, jako že jsou strašný zloději, že se to bez toho nedá hrát. On říkal, jak jsem to schválně zkusil, po 4 hodinách mám nejsilnější zbraň a nedal jsem do toho ani korunu. Mm. Takže prostě to jsou taky keci rozmazlený, jako asi. Ale to je jedno prostě. Ale pointa je, že vy jste dneska měli zase nějakou tu rychlou zprávu,
malou, že nějaký borci, že se stáhlo něčeho asi 12 tisíc kusů. No, to jsem tady měl. Koupilo si to 20 lidí. A taky, je to za dolar. A je to asi, není to, já tu hru, to nevím, co to bylo, to neznám, ale asi to není blbý, někde byl tam ten název, ten název tam jako, byl napsaný. Jako tohle fakt, jako ten poměr, 11 tisíc ku 20, to je kolik? To je tisíc... Oni nemá cenu počítat, to je jako... Jeden člověk z 500 si to koupí, ty vole. Ne, hele, ale já celou dobu chci říct, že to souvisí s tím, že Android je otevřená platforma a že tam to ani nemusíš hacknout, aby si tam prostě tu pirátskou nebo jakoukoliv verzi mohl prostě dát. Nemusíš, tam to prostě nahraješ a ono ti to funguje, to je celý. A já se chci, schválně se chci vrátit k té OUJE, vole, protože i když to dodělají tu zasranou Androidí konzoli, vole, tak prostě uvidějí, že to bude, že tam nikdo ty hry dělat nebude, protože to dopadne úplně přesně stejně, jak to dopadá teďka, že? Na tom Androidu. No jo, no. Jo. A, jako, a další věc, prostě, já jsem, měl jsem Android taky docela dlouho, teď tady má Lukáš, teďka mám tady tenhle krám a je prostě fakt, že tam jsem si koupil asi 2 nebo 3 aplikace a stávalo se běžně, že padala, musel jsem počkat na update a tedy. Zase to souvisí s tím, že to je otevřená architektura, má to několik verzí, prostě různých 4, 3, já nevím, jak se to jmenuje, kódový názvy. Tady prostě to je sice uzavřený, blablabla, ale všechno funguje a je to pohodlný, že? Takže ta motivace k tomu, aby si tady něco koupil, ta důvěra v to, že ti to bude fungovat, hejtři prostě nám tady na nás budou to. Ne, jako Android to prostě, to má všechny záporné vlastnosti, které měly Windows Mobile a nepřijde mi to, že by to mělo nějaký pozitivní, kromě toho, že je dneska lepší hardware, takže jako už ta onanie s tím, že musí... Ne, je to lepší než starý Windows Mobile. Není. Je to lepší. 6.5? 6.5. Je to výrazně lepší. 6.5 byly fakt hrozný. No, já nevím, jako, od kdy jste měli, já jsem měl ten telefon v době, kdy byl prostě Android 2, no. A Windows Mobile 6, 5. Já jsem měl PDAčko. A měl jsem to na tomhle telefonu geniálním, který mám od té doby a furt funguje, tak jsem to měl oboje dvoje nainstalovaný zároveň. A radši jsem používal Windows Mobile s těma nadstavbama od HTC. Já jsem měl Windows Mobile 6, jako s tím jsem prostě, no, a ta byla fakt strašná. Jsem měl taky 6, já jsem měl i tu 3,5, jako prostě, co to bylo. Jako nebylo to prostě povedený. Jo, jako abychom to vrátili teda nějak jako zpět ke hrám, ono je taky zajímavý, to není to jako nic exaktního, ale vždycky, když se mluví o mobilních hrách, nebo o tom, že nějaká prostě hra na mobily nebo tablety je úspěšná, tak se mluví o nich ve spojitosti prostě s iPhonama nebo iPadama a nikdy ne ve spojitosti s já nevím, Androidama. Mě napadlo v téhle souvislosti, jak to, jak jakoby dopad, musíme se pak na to zeptat, jak dopad Juraj, že jo, chrapa, prostě s tím, jak se jmenovala ta hra? Coral City, který vlastně jako říkal, že prostě na Apple příliš velká konkurence jako na to, aby tam tu hru prostě dal a on bude mít free-to-play hru a že pro ní je prostě Android jako lepší platforma a že to cílí na nějaký trhy prostě v Koreji, že jo, a takhle. No. A že tam to jakoby funguje, jo. Takže ono to zase je to... Jo, takováhle Farmville, záležitost pestrobarevná, tam jakoby může fungovat a možná tam budou fungovat líp ty free-to-play hry, než prostě klasicky koupíš si hru za dolar, jako, nebo ono tady na tomhle tom, jako taky jsou tam hry za 8, 10 nebo 9 dolarů prostě a takhle a taky se jako evidentně moc neprodávají a prodávají se tam nejlíp ty hry za ten dolar. Že? Ale ani na ten dolar, iPad jako není moc dobrý her, jako když se člověk jako chce něco zahrát opravdu než žádnou krávovinu na 10 minut, tak tam toho moc není. Jako mě to docela jako vadí. Teď jsem tam našel super hru Waking Mars. To je boží. Což mě překvapilo, má to teda odpornou estetiku v tom, že počkej, tam je nějaká... na Androidu jsi to našel? Ne, na iPadu. Na iPhone, jo, na iPadu. Ale je fakt super. To je taková jako mix jako Jet Story Fukovýho a Boulder Dashe a těch miningových her, ale běháš tam s panáčkem a má to, děláš tam nějakou biosféru, tyjo, a je to úplně tak super. Tak víš, kdo to dělal? Mimo jiné lidi, co dělali třeba Tifa, že? Tak víte, jak se rozutekli z Looking Glass. Tak. Fakt? Mm-hmm. Randy Smith. Akorát mě strašně iritují ty obrázky těch lidí, co tam jsou. Jako takový ty, jako, že to vypadá jak z katalogu, ty vole, na spodní prádlo, jako ty osoby. Ale... Možná. Ale jinak jako je to jedna z mála her, kterou jako můžeš několik hodin hrát a nepřipadat si jak kretén. A je to jako zábavný. Tyjo. Civilizace. Forever.
Čočíková. Čočíková civka, jo. Lukáš Sodrs si byl za... Říkám to nerad, ale musím říct, jako je to dobrý. Lukáš Sodrs Chinese Civilization. Můžete si vybrat hned ze dvou vůdců. Ze tří. Mao, C a Tung. A Čočík ještě, ty vole, skrytá postava. Bonusový, jo. Generál Sodr, vole, bonusový. Čočink, ty jo. Čočink, ty vole. Čočink. Kniha osudu, nebo až to je, jako je i Ting, tak je Čočink, vole. A pak on si říká ještě Čačink, jako, že jsi na tom vydělal ty prachy. Ale tak to je rozhodně námět na zajímavou novou herní značku. Což je, no, já jsem ještě chtěl k tomu Madfingu. Já jsem ještě něco říct, tak no. Rychle. Jako já prostě nechápu, jako oni mají ten nějaký dobrý vztah s NVIDIA, na ten Android to strkají kvůli té NVIDIA, podle mě, jako, že ta NVIDIA pak tlačí, jako, že jim dělá reklamu. NVIDIA musí, ona hodně jako... Ale já si myslím, že kdyby tohle nebylo, že jako já bejt na jich, jako já nevím, já jsem se teďka dlouho s nima nebavil, tohle doufám, že jsme domluvili, se u nás někdy stavějí, tak to se schválně zeptám, protože prostě jako, jako na takovouhle platformu, kde fakt jako z 10 000 stažení si to koupí jeden, to je prostě nasrat, jako. To je prostě, to nemůže nikdo říct, jako, že vy svině, vy jste opustili náš boží Android, to je prostě nasrat, tohleto. To prostě tak je, jako. Ono je to, myslím, že je to dělaný v Unity, to bys mohl možná třeba jako i vědět, jak těžký je teda, jakoby, udělat tu androidí verzi, jestli je to stále nějaký... To by mělo být dost jednoduchý, ne? Jako, nebo ne, respektive oni... říkal to ten... Jo. Říkali nám to v tom In Exile, že prostě tam je to fakt... To jako jo, jako jenže oni toto Unity docela dost modifikují, tam dělá ten Smílek jako koder a docela dost jako to modifikuje. Myslím si, že proto třeba ta Nvidia tak tlačí, že oni to fakt jako dělají dost jako namakaný věci na tom. A že to jako není, že by to udělal každý, to jasný. Ani zdaleka ne, jako že dají grafiku do engineu, který to oni ho fakt jako jasné, ale jsou jako dobrý. A nevím, jak tohle to jde převíst mezi těma platformama, jasný. A to si myslím, že už zase taková prdel nebo já nevím, já tomuhle nerozumím, ale spíš mi jde o to, že jako to nestojí ani za minutu práce a navíc jako když máš dvě platformy, na jedný se to dá ukrást a na druhý jako za to platíš, tak jako spousta lidí si to radši stáhne, jako to už jako se pomalu vyplatí si koupit i ten Android a jako mi ten iPad na ty dobrý věci a ten Android na ty, co se dají ukrást a to, já si věřím tomu, že spousta lidí to takhle i třeba má. To bys jako, musel být fakt masochista kvůli mobilním hrám, když a tak spousta říká, lidí má doma třeba dva tablety a když máš doma iPad, na kterým za to musíš zaplatit jako prachy a tvoje manželka má Android, na kterým se to dá ukrást, tak to na tom iPadu taky nekoupíš, ty jo. Koupím, a to... protože na Androidu, ale mě to třikrát spadne, ale než to spustím. A ne, ale ve výsledku jako tím, že to na ten Android naportuješ, tak nejenom, že na tom nic nevyděláš, ale ještě se okrádáš. Jako fakt si myslím, že ti a myslím, že klidně i o 10%, jako, že ti klesne i na té druhé platformě prostě ta poptávka, protože prostě o spoustu zákazníků přijde, že mají oboje a tady si to ukradnou, že jo. Jako já bych, jako prostě... Debata PC versus konzole, ty byla převedena do debaty Android versus Apple. Tyvo. Já proti Androidu nic nemám. Ne vůbec, já taky ne, ale to z garb. A říkám to teda jako by the way optikou člověka, který to 3 roky vlastnil. Jako, já jsem ho taky měl. Tablet, ten nejlepší, co byl, akorát byl už z výroby špatnej, tyjo, na 4 vady, jako. A tamhle ten telefon jsem měl, co máš ty, to 2 roky zpátky, to je Desire, ne? To je Z-ko. Ne, to je Z-ko, tak to je já jsem... My jsme teď nějak vymysleli z těch domažlicích, co tam znamená to Z-ko, a bylo ten se strašně vtipně, já jsem zapomněl, takže nevím, proč vám Zgarb, to říkám. Zgarb, to je... Ty dneska fakt máš úplně výborný vstup. To je Z-port, jako... Ne, to bylo něco strašně... Je to mnohem vtipnější. Strašně jsme se tomu nasmáli. A Desire, to je touha, aby to nespadlo, prosím, tě, jako... Jo, to jsem viděl, když už jsme u toho Android, jako tady... To je tady Petrův, takže Petr si ho teďka tady... Bejvalej, Google porážá lobu. Ne, jako když už jsme u toho Androidu, tak prostě tam jde o to, že Gobák se rozčíval nedávno na Facebooku, že HTCčko jakoby neudělá ten 4. Android právě na Desire, ne na Z-ko, ale na ten Desire, což je něco podobného jak tohle, to je taky dost univerzální a dobrý telefon, tak jako to je právě věc, přes kterou jako končí veškerá sranda prostě. Jako. Ne, mě, tak to, já teďka, jak vyčítali Windows Phoneu, že teďka budou 8 a nepůjdu updatenout, jo. Ale prostě to je spíš jenom demence Microsoftu zase jako marketingová. Prd, nepůjdu updatenout. Oni udělají nový rozhraní, který bude. A pak jsou hardwareové věci, které prostě nejdou. Jakože, jo, 4-jádrový procesor podpora nejde. No, tak to asi ne, když máš 1-jádrový telefon. Jakože, prostě, ty...
programky, rozlišení, všechno, jako, no rozlišení to má větší. No, když ten telefon nemá, tak to asi nepůjde. Na Androidu taky, jako, když to říkali, že životnost updateu telefonu na Androidu asi půl roku, pak se na to vyserou všichni. No samozřejmě. Ne, jako, oni to a pak to půl a pak, roku slibujou, pak no, řeknou, že to nebude. Když na tom Windows Phone nebudou kompatibilní aplikace, že jo. No. A tak to, to u iPhoneu taky nejsou, že jo. Jestli, no. Jako, no tak nejsou. Zatím můžeš i ten první iPhone, můžeš upgradeovat i na ten poslední. No, ale zásadě, ale přesně takhle to, ale přesně tak, jak to má ten Microsoft, že jakože to funguje, pokud to náhodou nevyužívá vlastnost toho lepšího, což prostě jako aplikace na iPad 3, jako ti nebude na iPadu 2, když bude na iPad 3 opravdu. No, což jakože nejsou, to je už jako problém těch vývojářů, ale to máš jako kliku, ale... Jasně, ale jakoby dávají ti na výběr, jako v zásadě. A to, ten Microsoft taky akorát to blbě pojmenoval, měl to pojmenoval prostě Windows 8 s tím, že nemáš... Nemáš telefonu gyroskop, no, tak ti asi nepůjde gyroskop, no, jako. No, samozřejmě. Z chatu tady zaznívají hlasy, proč řešíte telefony? Já nevím. Že to je nejdůležitější na světě, jako. Nějak jsme k tomu bohužel došli. A tak vám chci navrhnout, jestli byste nechtěli ještě, než se dostaneme k dotazům, pořešit Yves Guillemota, to je takový náš vděčný zdroj témat, vždycky tak jednou za půl roku Yves Guillemot něco řekne. A teď řekl, že absence nových konzolí ho poškodila, nebo poškodila celý Ubi. A já jsem moc nepovedal, v čem ho poškodilo, když zrovna Ubi představilo teďka, že jo. Ty jsi to nedočet, víc. No. Já jsem četl jenom to, co je tady ve scénáři. Ne, on to čet včera, už to zapomněl. Jo, takhle. Já jsem to četl tady. Ale dočet teďka, ne včera. Ne, to jenom půlku. Já to čtu tady, tady není napsáno, co, v čem ho to poškozuje. Dobře, on tam není link. Ne, tam jde. Není tam link, no. Tam to není o to, že by něco někoho poškodilo. Tam je to spíš prostě o té myšlence, že souvislosti s launchem nový konzole je. Ty firmy, jako tady spíš ty velký typy Ubisoft, Activision, EA, jsou ochotný víc riskovat a uvádět nový značky, že? Jako investovat do toho peníze a tak dále a tak dále. To udělali s velkým úspěchem a nepotřebovali na to novou konzoli. No, průšvih je, že jaksi současná konzolová generace trvá trošku díl, než je, je obvyklý. Ještě než to dopovíš, tak ti skočím do řeči. Než mu skočíš do řeči, tak přestaň vrtat tady. Já vím, že to... Martin, to dělá Alžběta, jako, ta na to má patent si tady hrát s kabelem. Ne, ta dělá takhle, jako, tam látí takhle. To je vyšší level, ty. A ne, jako, já si myslím, že je to takový ty... V létě je moc sucho, proto je málo úrody, pak je moc mokro, proto je málo úrody a pak bylo tak akorát, proto je málo úrody. Jako, to si myslím, že je přesně tohle. Že jako zemědělská lupy. No, jako to je to úplně to samé. Jako, no, letos bude málo obilí, protože moc pršelo. A letos bude málo obilí, protože bylo moc sucho. Prostě klasika. Všichni furt řvali, že nechtějí novou generaci, že to ten průmysl akorát poškodí, protože budou muset se učit nové technologie a stoupnou jim strašně náklady, protože ten nový hardware bude tak jako výkonnej, že prostě tu grafiku bude stát dělat strašně moc peněz. To celou dobu všichni řvou a myslím si, že v zásadě je to naprostá pravda. Teď najednou začne Borec říkat, že kvůli tomu, že není nová generace, tak nedělají hry. To je prostě úplná blbost, že on jako říkal, že nedělají nový značky. Prostě. No, že ale to, že nedělají, ale ne. A že třeba Watch Dogs je vlastně jakoby dost výjimka, že z tohle toho pravidla. Že... Ale ne, ale to, že nedělají nový značky, byla zase taková jako debilita těch, jako máš prostě 6 velkých publisherů a ty prostě nějak jako vydedukovali někdy, že vlastně je lepší novou značku udělat na nový hardware, protože prostě jako se to pak jako víc může chytit, ale to je prostě nějaká jejich blbost, jako prostě ty se rozhoduješ, jako mám 4 roky Xbox a vyšlo nový RPGčko, který se jmenuje nějak jinak, než znám, tak to si ho nekoupím, já si počkám až na Xbox 8 a teprve tam si budu kupovat nový RPGčka. Je fakt, že takhle ta úvaha mi taky jako to je prostě úplně uchylný. Naopak jako, jako teď, když je ten install base konzolí jakoby velký, nebo prostě největší, že jo, logicky za tu dobu, co byl, protože pořád nějak roste, tak je logický tak udělat první díl nějaký hry a pak udělat dvojku na novou generaci, vole, aby jako to lidi motivovalo si koupit tu novou generaci. Je to taky nedává moc smysl, tam jako tenhle ten argument. Já teďka budu v opozici, mě to docela dává smysl v tom... Schválně si řekneš to, co bych řekl. To asi neřeknu, protože ty si myslíš něco jiného. Hlavně něco řekni. Ne, jako ne. Je proto argument jako relativně objektivní. Asi ne. Tam já jako docela souhlasím s tím, on tam jakoby fakt přiznává, hele, jo, hlavně se to netýká nás, vole, to prostě platí pro lidi, co si fakt koupí dva největší blockbustery nebo tři za celý rok, jo. Nemluvíme tady já fakt jakoby v zásadě o nás. On prostě říká,
hele, ty lidi jsou zvyklí na tuhle značku a koupí si to jejich kámoš, tam ten kámoš, tak si to prostě koupí taky, že jo. Jakoby v podstatě jde o to, že ta nová značka v době, kdy těch ostatních velkých značek je hodně, tak prostě má mnohem menší šanci prorazit. No. A je snadnější... A jaký je problém udělat nový Call of Duty na nový Xbox? Počkej, ne. Jako je snadnější. A já si myslím, že jako něco na tom asi bude. Je snadnější prodat novou značku lidem s novou konzolí, protože z začátku si to kupují hlavně nadšenci, který jdou v podstatě do všeho. A ta nová značka pak jako má větší šanci se chytit než za týhle situace. Kdy už ale když to je blbost, ale když nová konzole není, tak ty nadšenci jako ty se nenarodějí s tou konzolí, ty prostě existují a mají tu starou konzoli a tím pádem si tu novou značku koupí na té staré, když žádná nová není. Jasný, je to jako celá, tohle ta teorie je úplně uchylná. Není, že? On vychází z toho, že ano, už i ti nadšenci jsou prostě naučený na určitou značku prostě a furt kupují ji znova a znova. Hele. Ale dobře, jako ale tady je vidět tím, že přijde nová generace konzolí, tak se přece nevytratí ty staré značky. Prostě vyjde, já nevím, Call of Duty, GTA, všechno, jakmile budou nový konzole, tak vyjdou na nových konzolích. Tak do prdele, jak ale to, že hele, si ztratí mezi nima nová značka? Z vývojářského hlediska. Na launch. Jako tak se bavíme o tom, jako udělat, jakoby, že launchovou hru, to znamená, je oni to udělají nový značky na launch a pak už je 5 let, co se dělat nebudou? Jako? Ne, hele, jako ne, jedinou, právě, že počkej, jediný jako objektivní jako plus je, že ty prostě smažíš to Call of Duty, že každý rok do toho naleješ 3 nový levely a jedeš dál. A prostě jako tím pádem je pro tebe jednodušší, když je ta jako pro ně to bylo, to je jako výrobně, když jsi prostě vývojář a vyšel první rok Xbox a ty na to něco s velkým úsilím jako vybleješ. To dává smysl. Jako, tak se jako vývojář těšíš jako nový Xbox, uděláme něco božího. Pak to samozřejmě s tím vůbec neumíš, takže děláš strašný sračky a pomalu to jako opravuješ teda. Ale když už teda vybleješ ten engine na to Call of Duty, tak pak říkáš, no, tak dalo nám to takový práce, tak teďka budeme blade Call of Duty jako stopéro, protože prostě chceme zužitkovat to prvotní úsilí. Takže furt bleješ ty Call of Duty prostě jedno za druhým. A pak jako už to ty lidi začne jako srát, to co to jako dělají, jako už to fakt nikoho nebaví, ale musí, protože to což prostě dostanou befelem. Call of Duty teda mezi námi. Co? Ne, jako by myslí ty vývojáře, že to začne srát. No, jako ty vývojáře, no, jako že už tě prostě nebaví, jak kreten dělat furt, jak po sobě střílejí panáčci. Jako to nebaví možná jako by ty vedoucí. Ty ne, nebaví to nikoho, prostě ne. Myslíš si, že nějaký modeláře baví dělat 10 let jedny ty stejný vojáčky, akorát jim měnit kapsy? Vole. No musí, ale strašně to sere, že jo. A jsou vyhořelí všechny ty lidi a jsou z toho úplně nepřičet. Jako, se není zábava dělat 10 let stejnou hru, fakt ne. Jako. A, no a tak jako se těší, bude nová konzole, uděláme tam ty nový triky, ty modely se budou dělat jinak, bude nějaký osvěžení. A pak jako, a teď si říkají, no a vlastně nebude, z hlediska toho vývojáře je, no nebudem začínat tu boží věc, co chceme udělat už na té generaci, protože na té nové generaci si do toho můžeme narvat lepší věci a ta hra bude lepší. Jo, což je jako jo, takový jako, že vnitřní uvažování. Ale když ta generace trvá 10 let a ty to jako víš, že bude trvat 10 let, tak je debilita, abys jako v 7. roce, 3 roky před koncem nezačal dělat pořádnou hru. A navíc, on teďka byl rozhovor, někde na Kotaku byl rozhovor s tím, s tím nějakým... Anonymní publisher. No ale ten říkal neřek, to samý, co ne, neříkal. On říkal, oni se obcali, proč se dělají stejné věci a proč jako... A on říkal, hele, on tam myslím říkal, že tady ta jako... Ne, konkrétně zmiňoval to, že pro velký publisher je mnohem jednodušší. A on se někdo ptal, proč to nikdo neporuší, teď je to blbost. A on říkal, lidi porušují, lidi Ubisoft dělá Watch Dogs, EA dělá prostě něco další. On říkal, jako, že to není vymenoval jako, prostě asi 4 hry, že je to kterou, v zásadě jako chyba, že se dají... Že vlastně teďka, ty publishery, že teďka ty publishery zjistili, že je to vlastně blbost. Že to prostě, ale oni že to je to kliše. Zjistili. Oni, ne, oni to zkoušejí, jak to mohli zjistit, když ty hry teprve oznámili a vůbec neví, jak no, ale viděl si prostě, co je největší jako hit prostě E3, prostě Watch Dogs, jako ty nový hry. Ale to vůbec nejde, Mirror's Edge byl taky brutální hit a jak to dopadlo. Fakt, jako Mirror's Edge, myslím, potlesk questu je neměl. Jako teda vůbec fakt. Nic neukazuje. Jako, že Mirror's Edge jako potlesk questu je fakt jako neměl. Jako. No to teda měl. To bylo jo, prostě... Z toho byli všichni hotoví. To měl takový hype, než to vyšlo, kamaráde. To bylo fakt takový... No ale pak zjistili, že to jako no, je skákačka, která se 10 minut opakuje, no ale... Ale tak to můžeme v Watch Dogs zjistit něco takového. Jo, ale to nemá nic společného s tím, že je to nová značka a pak to nebude úspěšný. To má společnost, je to dobrý nebo špatný, ale jako, že tu novou značku ty lidi chtějí, že jo, když to je zajímavý. Jako, a je nová značka, já, že jo, je spousta jednou, her. Dneska jsem koukal, že Poláci dělají asi troje nějaký hry, jako Dobrodruh a tamhle to a tadyhle to. No ale tak víš, jak ty dopadnou. No.
Dopadnou špatně, že? No, ale to jsou takový, jako, že děláme něco jako Uncharted, ale je to trošku horší, no. To je prostě, proto to dopadne špatně, ty to není špatně. To není nová značka, jako, že nějaký megaborec si řekne, mám super geniální tak nápad, kreští mi neudělá. V zásadě to je nová značka, jako, když to tak vezmeš. Ale tady, jako, připomínám jenom, celou dobu se bavíme, nebavíme se jako o lidech, jako my, co to řeší, ale bavíme se o těch lidech, co si kupují Assassiny a Call of Duty. Ty musíš prodat, jako, o těch on mluvil. Tě musíš si prodat novou značku. No a já si fakt ale nemyslím, a že... Fakt je to snadnější, já si fakt ale nemyslím, snad, já si to nemyslím. Fakt, já si myslím, že fakt je to snadnější na launch, kdy prostě těch her je málo. A jakákoliv lepší hra, kterou jako my označíme za lepší, má prostě větší šanci prodat. Ale je to taky tím, že prostě jakákoliv lepší hra dostane support od toho výrobce té konzole. To je prostě, jo, chápeš, jako, to by je samozřejmě pak uprdele, že to prodáš polovinu nebo třetinu toho, co někde jinde, protože tě Sony zasponzoruje, dají ti zadarmo marketing nebo něco a ty tak na tom ve výsledku ty peníze, co bys viděl navíc, ušetříš, takže ti to vyjde nula od nuly. A kdybys měl být závislý jenom na tom, jako že bys ten support neměl, tak se ti to nevyplatí dělat prostě na to třeba. Samozřejmě. Jako, ale, já jsem teda nikdy žádnou hru launchovou na konzole nevydával, tohle, takže jo, jako jo, jakoby, si myslím. Není... Ani v Game Dev Story. Ne, hele, jakoby to máš pravdu, ale to patří i k tomu, že prostě launchuješ nový stroj a patří to do toho, že prostě je snadnější vzít na sebe ten risk, který není. Ne, já si velký. Fakt myslím, že je to takový klasický klišé, prostě 10 let se to takhle dělalo, 10 nebo 15, Ono to ani to klišé není tak zažitý, že jo? To, oni to měli prostě od PlayStationu 1 třeba to takhle jeli, protože dřív udělat hru na SNESu nebo na tady těch konzolích trvalo prostě půl roku, takže na tohle zvysoka prděli a bylo novej, jako bylo novej her mraky, že jo? A od PlayStationu zjistili, že jako jo, teď máme 5 let jistotu, tak budeme 5 let furt vařit z vody to samý a pak až teda těch 5 let uplyne, tak uděláme něco nového. A takhle si prostě ty 3 generace těch konzolí takhle jeli. A teď najednou zjistili, ono to není 5 let. A my jsme nezačali nic dělat vlastně. My jsme si mysleli, že už ten Xbox jako bude další. A on není. Ty vole, my nic nemáme. Víš, jako, to je prdeli. Já třeba si myslím, jako, že, já si myslím, že o tom to se je. Která, kdyby to fungovalo teda jakoby tím zajetým stylem, tak prostě není fakt na tuhle generaci konzolí. Je to prostě věc určená pro next gen. No, no ale si, jako, vidíš původně... to, že prostě ve výsledku té hře nic nebrání, jako je to, vypadá to. Pokud to bude takový, jak to vypadá, tak to prostě je originální, vypadá to super a pravděpodobně nemůžeš asi říct, kdyby to bylo na novém Xboxu, tak by tam šlo udělat, jo, mělo by to hezčí grafiku, no, jako. Ale no tak jako, ono konec konců, jako oni ještě neřekli platformy, že jo. No, řekli. Jakoby řekli, ale já no. Třeba si myslím, no, neřekli tu nejdůležitější platformu, jestli ten týpek, jak tam hackuje tím mobilem, jestli to je Android, anebo jestli má něco jiného, jako. Ne, chcete takhle se o tom trošku pobavit? Jasně. Ne, oni řekli, že to je jakoby že to je current gen, ale Ubisoft tohle dělal i třeba s Ghost Reconem a tak dále. Karel gen, to něco s drdou? Karel gen, jako nějaká generace. Tanec s Karlem, jako něco pro mě. Ne, Ubisoft tohle dělá... Karlův gen, ty vole. Galerie Avity národa, tak, Karel Drda, ty vole. Takže to bude hodně jako šajzek hra. No, každopádně Ubisoft tohle dělá, že prostě s Ghost Recon, když se překlápí ta generace, tak vydává nějakou mírně vylepšenou verzi na tu novou, že? Takže myslím, že tak nějak podobně to dopadne, protože soňáci... Ale já si fakt myslím, že není žádný objektivní důvod. Protože když děláš novou hru a stačí, jako blbý je, a to se myslím taky všichni bojí, proto se to jako nechávají na potom, že jako začneš dělat nějakou pecku, která bude vypadat super, ale pak najednou zjistíš, že vyšly nový konzole, ono už to vlastně ve srovnání s těma novýma konzolema tak super nevypadá a ty si jakoby trošku, jako, tak si tu větší pecku jako necháš na příště, abys jako oslnil, protože se bojíš, že by to... A vzhledem k tomu, že nikdo pořádně neví, kdy ty nové konzole budou, tak ty když začneš dělat, že jo, Xbox je od kolika, 2006? Pět. No, tak prostě si říkáš, no, tyva, ono už to třeba za rok, tyjo, za dva bude. Teď ani pořádně nevíš, kdy to doděláš, že jo, ta hra prostě trvá 2 až 5 let, jako ale, i teďka. Nebo ty už s tím počítaj, tak tom, ne? Tak jako my s tím počítáme, že jo. Epic jakoby stejně, počítá s tím, že... Stejně jako víš nějaký specifikace třeba, který si jako můžou vlastně docela jako dost ještě pravděpodobně změnit. Teď jako vlastně nemáš ani, myslím si, že ani ty jako lepší nemají ještě nějaký dev kit, na který by mohli jako sázet, že to přesně takhle bude. Teď něco jako bastlíš a máš tam frame rate jako 50 a říkáš si, bude to stačit? No nebude, měli bychom mít 60. No ale oni vlastně říkali, že to ještě jako zoptimalizujou a my to vlastně ještě zoptimalizujeme. No a co když tam na poslední chvíli přidají 2 GB ramky nebo naopak uberou, tyjo? A teď prostě jako fakt, my máme třeba stanovený nějaký standard na jako rozlišení textur. A já si furt nejsem jistý, jestli to není málo nebo moc. Protože a bojím se obojeho stejně. Nevíš. Jako, buď to,
až to dáme dohromady a budeme mít teda něco, co bude jako definitivní specifikace, tak najednou zjistíš, to je v prdeli, to se nám tam nevleze. A nebo najednou zjistíš, že všichni mají dvakrát takový. Takže předělávačka. Jo, tak jako vzhledem k tomu, no, že jasný. Se bojím obojeho, tak doufám, že to máme správně. Ale ty velikosti jsou úplně šílený a je to jako fakt rozdíl, kdybychom to dělali v tom rozlišení pro teďka pro Xbox. A na druhou stranu, ale to je na tom to absurdní, že jako ty data jakoby vzrostly úplně brutálně. To je fakt jako je všechno, a nejenom kvůli rozlišení, ale i kvůli tomu, že tam máme mnohem víc jako vrstev, já už nevím, jak se jmenuje, ale tak jako, že ty data fakt narostly brutálně. A kdybychom to dělali, ale není to zas na první pohled, to ani tak líp nevypadá. Jakože ten, že ty stávající, že to rozlišení se zvedlo třeba dvakrát, ale data ti narostly osmkrát, jako třeba. Teď ve Wiredu posledním je článek, taková reportáž jako z Epiku, z Epic Games, právě o Unreal 4 engineu. A nějak se tam jako spousta prostě chytrých keců od Cliffa B, jako prostě jak jsou všechno čuráci a že tam udělali jako perfektní teďkon, jako že tam je jako perfektní úryvek, že jako vejdeš prostě do místnosti a teď tam vidíš ty částečky v tom vzduchu, víš, ty prachy a tohle. A Cliffy B tam říká, a tohle teď bude v každý zasraný hře, protože všichni býváři, jak uvidí, že to jde, tak to budou srát úplně všude, vle, a je to takhle vždycky prostě s každým tím. Ale proč o tom mluvím, on tam hlavně říkal, že oni že spolupracují prostě s Microsoftem a ze Sony, protože jsou to jakoby výrobci engineu a prostě musí, že jo. A doufám, že se to dobře pamatuju, on tam říkal, a teď nevím, jestli to byl Tim Sweeney nebo Cliffy B, tam říkal, že ten skok jakoby mezi těma generacemi by měl být v řádu jakoby fakt, jako ve výkonu, v řádu jako třeba 20, 30, 50 násobků jakoby výkonu. No, ale aby to mělo, takhle, aby to mělo smysl, tam říkal. Jo, a není, nemělo smysl, no a není, jako, že jo, není. Je to samozřejmě, ten skok asi nebude, jako takhle. No, takhle ne, asi nebude. Určitě nebude, a to já bych ti tady mohl říct, jaký bude. Na hovno bude, jako zase. Ale to by tě zavřeli. Ne, víš co, ale zavřeli já s někým, že, ale byli by na mě nasraný a by mě... Nejhorší je, že já jsem tenhle jakoby pocit ne tak silně, jako že ten skok není, jako, že to není skok, ale je to krok. Jsem měl, když jsem si srovnával prostě poslední hry pro PS2 a první hry pro PS3, jako já jsem si kvůli tomu do prdele pořídil jakoby... Co jsi kvůli tomu pořídil? HDčkovou televizi. Ty jsi pořídil do prdele HDčkovou televizi, ty vole. Kvůli Xboxu i PS3. To je člověk, který je oddaný svojí práci. A já jsem byl prostě jakoby nasraný. Ukaž nám, jaký máš obraz nám, ukaž. Jsem rád, že ozvěna drdový aury tady jako pokračuje v tom humoru. Já jsem byl nasraný, že ani tenkrát to nebylo nic, z čeho bych se posral. S prominutím. Ať držíme téma, vole. No, já bych už takže tohle téma pustil, jako... protože začíná to připomínat neschopnost téma opustit. A já bych tomu ještě chtěl dodat. Tak tomu dodej nějakou Můžeš tomu něco dodat, ale musí to být to tvoje poslední slovo. Ne, ale protože... pamatujete si, když byl Xbox jako teďka tenhle ten, tak máte pocit, že to bylo nějak... Že jo, třeba v tehdy vyšel skoro launchový nebo... 3/4 roku po vydání Xboxu vyšel Oblivion, tuším, který, když byly screenshoty, tak to všichni jako tekli, jak je to boží, protože to byla taková první hra, která měla speed 3 trošku jako hodně použité, že tam bylo fakt hustý lesy a tohle. A já mám za to, že už tenkrát to bylo stejně trapný, jakoby, že všichni hráli ty no. PlayStationové hry, kde ten PlayStation kolikrát neměl ani soft vyhlazování textur občas. Ani no měl, ta dvojka to měla, ale jako ne vždycky, jako tak nějak. A hlavně to mělo prdelní rozlišení, že jo, tak. A teďka byl ten Oblivion. A na PCčku... Dobrý, pokračuj. Já vím, na který televizi to mělo prdelní rozlišení. Na mý, vole. Ano, děkuju, že jsem tím dovedl úplně jako ty, vole. Ale to... já si tady motám zase. Ale mně přišlo, že tenkrát na tom PCčku už ten Oblivion byl stejně lepší, než na tom, no, protože to taky první rok, vždycky po launchi prostě nový generace konzolí se říká, že teď se to ty výváři naučí, no. A prostě za 2, za 3, za 4 roky budou ten výkon využívat jako naplno. A jestli, jakoby, jo, je tam asi znát třeba na hrách, co jsou určitě. Dneska pro PS3. Ale i když se podíváš na amatéřinu od Bethesdy, tak když se podíváš na Skyrim a na Oblivion, což je prostě přesně začátek a konec generace, tak i ty lameři z té Bethesdy, který furt jedou 15 let už na stejném engineu a přidali do něj nějaký blikání, tyhle, to je tak všechno, co udělali, tak jako přece jenom tam je vidět, že... jo... Na nic to říkám. Ne, tak, tak,
tak jako je vidět, že tam jako ten detail, že se to prostě naučili. Jo, ale... Oni teda málo ještě zrovna, ale třeba Gears of War, že jo, nebo něco tam, jo, je to vidět, ten krok úplně docela brutálně. To už, brutálně, to už, že je evoluce, jako třeba i v rámci jakoby začátku PS2 a konce PS2, ten skok mně přijde fakt mnohem větší, než prostě na tom PlayStation. Podívej se na ty Watch Dogs a podívej se na, já nevím, co bylo na Xboxu třeba za nějakou... No ty hry začátku Xboxu 360 open world hru. Jsou prostě hnusný. Jako. Co bylo nějakou open world hru na Xboxu ze začátku? GTA 4 byly třeba? To už máš dva, tři roky in, že jo? Jako v rámci... No to díl, jako možná ještě ne. 2009 to bylo, kdy vyšlo 4. No, a teď si je srovnej s Watch Dogs, jako. No, jasný. Jo, nebo, jako... nebo já nevím, co ještě, co tam ještě... Nic se napadá. To je jedno. Godfather a tak, a to bylo... Godfather byl šajzer. Nebo ten, že jo, nebo ne, tak docela dobře vypadali ty, že jo, Saints Row. Byl, a jako srovnej si Saints Row prostě s Watch Dogs a... No jasně, ale furt to není ten jako... Furt to není ten skok, který byl třeba z té blbý jako 16 bitový grafiky PS1 na PS2. Spousty věcí, PS1 bylo 32 bitový. Bylo, no, ale jako spousta her tam prostě normálně regulárně vycházely. A tak ono to tak je, ono to tak prostě je, a prostě ten krok je logicky, a teď navíc to vidíš, že prostě najednou se vrátili do mody ty nezávislý menší hry, kde vlastně tě najednou uprdele, protože se dosáhlo nějaký tý úrovně, kdy už tě to dál jako nezajímá. Kdy už prostě šplháš, jako furt seš jakoby... Furt máš takový to jednou, až to bude, že ty hry budou vypadat tak super, na to se strašně těším a snažím se to dosáhnout a pak jako tam vylezeš a teď jako vidíš dálce ještě jeden trošku vyšší kopec jako a říkáš si, no a to už mě to nestojí, tady už vidím dobře, už to je, tak tamhle dole to vlastně nějaký nebylo špatný. Jako. Já to beru. No a je to prostě... To je hezký příměr. No. Já jsem včera byl na rozhledě na Čerkově. Umělec, jako. Cítil jsem se tam přesně stejně. Jako otázka, v čem to teda bude lepší, budou aspoň ti panáci. Ale ve spoustě věcí, ale ne, ale jako třeba já, když to řeknu za sebe, no, tak prostě teďka, kdybych měl dělat to, co děláme na Xbox, tak prostě 2/3 těch věcí tam nepůjde udělat a mě by to jako vnitřně sralo. Musel bych je vojebat, jako prostě vymýšlíš si nějaký složitý RPG systém, jak tam budou chodit panáci ve městě. A to se prostě poděje, jako, jak chodí panáci ve Skyrimu. Všude. Nie, no, jako, chodí tam Franta robot, tyjo, klepe se jak bosika a prostě a má jakože ahoj, já jsem tady, piju pivo, haha, a teď si stopnu sem a nebudu dělat nic, a teď zase si dám pivo, haha. Jsem v těch domaždicích, tam se takové všichni. To pamat říkal. A teď chceš, aby ten člověk jako někde chodil a opravdu vypadal jako člověk a dělal třeba nějaký věci. Teď, aby si to třeba i pamatoval, to jsme zjišťovali, že třeba v jedné nejmenované hře Skyrimu se chlubili tím, že tam mají ty borci takový denní cyklus, jakože fakt jako borci chodí si žrát do bedny a tam si berou jabka a jedí je, a když jim tam dáš otrávený jabka, tak se otráví a umřou a nemusíš je zabíjet. Což jako je fakt boží. Sice to nikdy nikdo nezažije, ale jako je to fakt bezvadný. No a když to zkusíš v jiný pevnosti, kde to nemají tak naskriptovaný, tak to tam už není, že jo. Takže jako to udělali prostě klasický Bethesda, aby jako zamachrovali, a zbytek je úplně strašně vojebaný. Mám skoro pocit, že tu hru nemáš rád. Nemám, no, ale nebo mám, je to skvělý, hrál jsem to 100 hodin. To není možný. Ale ne, ale to je ten příměr, ale prostě na tom Next Genu to třeba můžeš udělat, že to tak jako bude všude, že na to máš prostě paměť a blablabla a můžeš si tam na pozadí, ti tam můžou běžet nějaký prostě procesy, který furt budou čekovat, co dělá každý panáček v tom světě nebo něco, ale nikdo to nevidí, prostě na první pohled to vypadá stejně. Ale poznáš to jako v té hře, tohle je třeba věc, kterou... Jo, ale když to poznamenává, že tohle už bylo v prvním gotiku. Jabka asi ho trávení. Ale jo, ale teď se bavíme o tom, opravdu jako udělaný svět virtuálně, jakože ty postavy opravdu žijou nějakým životem a má to nějakou vnitřní logiku, třeba nikdy nebylo. Teď je otázka, ono to třeba nikdy nebylo, protože nikomu nestálo za to udělat. Bylo to v Ultimě 7, že jo? A tam taky nebylo, že by měli moc jako denní cykly. Tam ale ty lidi dělali... i Zaklínač první se o to snažil, nevím, jak to měla dvojka. Ale to s tím každý machruje, ale ve výsledku, když to pak jako pustíš, tak zjistíš, že to jako je jenom potěmkin, že jo? No jasně. Ale je to zrovna jeden z příkladů. Můžeš tam udělat to, že všem vlajou kabáty. Jako všechny grafiky nepříčetně sere, že když dělají panáka, co má... Ve Skyrimu se podívejte, jak vypadají dlouhý kabáty, že jo. Tak všechny grafiky to ale strašně sere, že to jakoby nejde udělat, jo? Že prostě má ženskou s dlouhýma vlasama nebo s nějaký sukní, nějaký rukávy vyplandaný
a prostě strašně by všichni chtěli, aby konečně mohli udělat panáka, který má vyplandaný rukávy a nevypadá to blbě. Next gen, jako, tam to jde, ale prd si toho každý všimne, že jo, když uvidí prostě ve výsledku v tom Watch Dogs, který je current gen, mu taky vlajka bát, že jo. No jasně. A to z toho dělá lepší hru. Ale tak toho jsem si třeba všiml. No já jsem si to taky všiml, hnedka říkám, to je next gen, vlajemu kabát, jako. Tak takhle se. Ne, já jsem si fakt, když jsem koukal na ty Watch Dogs, tak jsem chvíli říkal, že by to možná mohl být next gen, protože to fakt vypadalo dobře, jako. Tak to si řekl spousta lidí, no, to se špekulovalo, ale... No a teď si představ, že ten next gen nebude moc lepší. Konec tady týhle debatě, musíme se posunout na dotazy, protože na ně máme... A jsme se nebavili o Stalkroitu, jak jsem byl. No, tak to si můžeš udělat potom, až dojedeme s vizuální. Až tady máme vždycky po konci podcastu, tak pak už tady můžeš sedět třeba do půlnoci, to není jako problém, ale teď potřebujeme stihnout jednak e-mailový dotazy, kterých přišlo docela dost tentokrát. Lidi si to přečtou v levelu, a abychom teda chlapcům udělali trošku reklamu. Až přečteme e-mailový, tak dáme před vám nějakou pauzu na tu vaší cigaretku, no, a vy, budete moc, vy lidi z chatu budete moc něco naposílat do chatu. Nicméně, Crazy Diamond napsal do e-mailu, za prvé, mám pocit, že vývojáři dnešních FPS tak nějak kašlou na AIčko. Nedávno jsem po dlouhé době opět rozehrál první Half-Life a docela jsem koukal, jak si se mnou tamní vojenské jednotky dokázaly pohrát. Naopak na tvorbě takového Call of Duty se podílí jistě ne zrovna levní renomovaní herci, hudebníci a podobně, leč protivníci jsou hloupější než stádo diskutérů z iDNESu. Čím to? Hráči pokročilejší AI zkrátka nechtějí. AI se na rozdíl od zmíněných osobností a podobně špatně prodává, nebo je to skutečně jenom můj pocit? Můj pocit je, že jsme na tohle téma dokonce, že Dan to tady docela rozebíral. Hlavně o tom psal článek. A psal o tom článek, tak jestli to můžeme zhrnout pokud možno stručně. Vidíš, já jsem o tom psal článek? No. Trojdílný. A už se ani nepamatuju, co jsem tam psal. Tak to zkus zrekonstruovat nějak z paměti. Samý chytrý věci. Já si vůbec nic nepamatuju, to je strašný. No tak já jsem psal o takových nějakých těch úskalých, takových, a přitom, no. Ale to je úplně hrozný, já jsem psal článek o tom a vůbec tomu nerozumím. Prostě taky ty logické věci, proč něco jde a proč to nejde. Ne, ne, ale v zásadě tohle to je, no tak... No že jo, když začneš věci dělat nějak do důsledku, tak prostě ti bych řekl, že bylo taky, jako, že ono se to dá udělat, jako spousta věcí se dá samozřejmě udělat jako namakaně. Mnohem namakanějc, ale vlastně mota. Čím je to, se bojíš, že ti zlomím kabel, ne, že to bude praskat. No ne, jednou tady prostě si mi ale dál, víš, jak to dělám doma, jo? Ale ty, ty mlátíš děti, jo, tak lupa, zítra na tebe je sociálka, hned jim zavolám. Tyjo. Ale ne, v zásadě jde o to, že ty uděláš, že hráč jako musí být lepší než to AIčko, a když uděláš AIčko, který vypadá přirozeně, jak ty sejmeš, jo. Nebo který je fakt jako inteligentní, prostě. A kdyby jako single playerovky se hrály stejně obtížně jako mulťák, což by bylo, že máš dokonalý AIčko, tak vlastně by to asi moc lidí nebavilo, protože pointa toho single playeru, že jsi prostě Terminátor a jakmile tam jako je zajímavý, že v tom mulťáku ti to nevadí, že jako idiot furt hraješ do kolečka stejný level a furt jako děláš ty stejné věci. A v tom singlu bys to jako nekous, že jo? Bys řekl prostě, ty vole, už mě tady třikrát zabili, seru na to. A počkej, pointa má být ale podle mě tady nejenom Crazy Diamonda, že když ho to v Half-Lifeu bavilo, že tam jako přes tu držku občas dostávalo. Tam to bylo takový, že to bylo takový na voko, že jo? Že prostě... Já si je pamatuju teda taky ty komanda, že byly prostě docela ostrý. Jako. No a to bylo takový, že jsi měl místnost a oni tě jako oběhli, že jo? No to není jako zase takový proces. No, jako, ale... Jako, když se dostaneme k tomu, prostě, když chceš udělat teda fakt super AIčko, navíc, co je super AIčko? Se zase podívej na mulťák. Chovají se ty borci v tom mulťáku jako super geniálně, jako že opravdu ne, lidi. Prostě, tam jak nebo, srnky. Nebo ne, když si zahraješ, když já to vezmu z reálu, když jdu hrát paintball, tak se tam 90% lidí taky chová jako na první pohled jak úplný pitomci, jako že tam pobíhají nějak zmateně, prostě nekryjou se, prostě. A kdyby to jako natočil na video a řekl, že to je super AIčko z nějaký hry, tak si řekneš, co to je za blbouny, to není žádný super AIčko, se chovají jak retardi všichni. A protože prostě lidi se nechovají tak jako co vlastně, že jo, co to je jako super AIčko, že jo, ale tak jako, když teda řekneš to, že budou borci sehraný a oběhnou tě, tak to udělat jde, ale do toho Call of Duty to prostě dělat nechtějí, protože prostě je to lineární pakárna, že jo. Tam nemají jako jak tě oběhnout, že jo. Ale mně přijde, že je to protože ve většině... by narážili do těch neviditelných zdí, že jo. Přesně, ale... Ne, já si myslím, že tady spíš jakoby on myslí jakoby AIčko, který, a to si právě, já si to vybavu trošku v tom článku, že si psal, jako který kritérium dobrýho AIčka je jako, že vypadá přirozeně. Jako pro toho hráče, je jedno, co jakoby dělá,
prostě co ty kraviny, postavy dělají na pozadí. Ale že vypadají přirozeně. Potěmkin. Že? Je to takový Potěmkin, ale prostě asi u tohle toho se to asi nějak moc udělat nedá. A podle mě naprosto většinu lidí serou situace ve hrách ve stylu hodím granát, nebo stojí dva panáci, já po jednom z nich vystřelím lukem, on tam padne a ten druhý jako neví, že si někoho zabil a stojí tam pořád dál a nic jako nedělá. Já si myslím, že tohle je fakt tohle... jako spíš lenost. Jo, ale tohle si myslím, že lidi štve. Nejsem si jistý, jestli na tom, jako... Já si myslím, že to je lenost, že prostě tím, ty borci, jako že třeba ty programátoři by to chtěli, ale ve výsledku... Že je to každému buř, protože všichni si myslí, že je to jedno. Máš jako, ve všech stealth hrách, ne? Prostě oni tě slyšejí, jako vyběhneš trošku jako ze stínu a hned o tobě všichni vědí, ale pak prostě jdeš, týpek stojí, vole, půl metru od dveří, ty je zabouchneš, vole, a nic, jako. Víš, tak jakoby tak, že to nepůsobí to přirozeně, jako to si jasně, myslím, no. Že je to, co lidi sere. Každopádně jako. David Reins tady zmiňuje, že Spec Ops na těžkou obtížnost, nebo na ty vyšší obtížnosti bylo docela výzva a přesně mám ten pocit, že jako když už se teda bavíme o Spec Ops, ty nový střívačkách, teďka? Ta Line, no, když srovnáš prostě jako Call of Duty, co je střívačka, ale... a The Line to je střívačka, tak v The Line je tam nějaká inteligence. Není to inteligence, to je akorát, že je to těžký, jako, ale to není inteligence. Ne, jako, že se chovají tak, že prostě nemám pocit, že jim můžu hodit granát a oni, ty ostatní tři se ho a počkej, jestli já jsem Spec Ops The Line hrála jako situace, kde přijdu k nějakým borcům ze zadu, všechny je postřílím, oni střílí do nějakého letadla, stojí tam v prostředku, všichni se staví do nějakých prostředků místnosti a střílejí po tobě, jakože to prostě nabíhají na to. To je přesně ono, že chceš udělat jako scénu, kde všichni solej z těch kuláků, všechno tam bouchá, ale prostě scéna ve válce vypadá tak, že jsou všichni zalezlí za pařezem, ty jo, ležejí tam a klepou se hruzou a vykukuje jim ucho, že jo. A to prostě v těch střílečkách nikdo nechce. A prostě když někdo někam přeběhne, tak je to buď to magor, anebo fakt proto, že na ní letí řízená raketa, jako. Ale jako všichni někde... Ale od toho máme slow motion do prdele, to se dá vyřešit všechno. No, jasně. Prostě jenom říkám, ten můj dojem z The Line je, že proti mě, jakkoliv to není realistický ani omylem, tak se nechovají jako totální trotlové, jak se chovají v chovají se jako naprosto trotlové, úplně naprosto absurdní trotlové se chovají, akorát prostě je to těžký. Jako já jsem si tam dostal nějaký levelu, kdy jsem to nemohl dát, ale prostě proto, že na mě nabíhá 50 borců prostě a vydrží hodně, jako. Ne proto, že by byli nějaký chytrý. Okay. Jako to si ne, fakt jako... No, jako ale dneska je teda pravda, že dneska je za jako propracovaný AI pokládaný cokoliv, kde se ty panáci pokaždý chovají jinak, jako. Což teda ve Spec Ops The Line se chovají, jako. No, to je pravda. Tam jako je pravda, že jako tam to není, že tady se vygeneruju, doběhnu sem a když někdo nezastřelí, tak se zastřelím sám. Protože pak bych nevěděl, co mám dělat, jo. Jako, ale druhá otázka. Životní krize. Co od blázního diamanta. To je běžný v onlinovkách, že se musíš zabít, protože prostě není jak řešit tu situaci jinak. Ale Crazy Diamonda zhodou okolností se Crazy Diamondovi poštěstilo. Blázního. Lídej to, Martin. Vidět v televizi jeden díl Upířích deníků. Co to kurva? Nějak jsem nemohl pochopit, co na tom všichni vidí, pak však přišly věty jako cituji, Klaus existuje, je někde mezi námi, to je nějaký český seriál, neuvěřím, dokud Klauze nespatřím a podobně. Tak mě napadlo, jedná se ve skutečnosti o rafinovanou politickou satiru a jaký máte názor na to, co se s upírů v poslední době stalo, stmívání, upíří deníky. Mně osobně poličtění upírů nevadí, sám mám rád například interview s upírem a Vampire the Masquerade Bloodlines, ale tahle kulizace už je na mě příliš. Nemáte nějaký tip na kvalitní hru s upírskou tematikou? Mě fascinuje. A to mě fakt jako fascinuje, to je úplně neuvěřitelný. Že když se mi líbily jako starýmu satanistovi, když se mi líbily jako takovýhle krvavý věci, tak byl vždycky za úchyla. Jakože. No ty jsi normální, ne? No ne, a teď právě mi to naopak sere, že mi to přijde jako trapný. Ne, že prostě super byl prostě Drákula od Coppoli, že jo, byl třeba docela dobrý. Pekná a tenkrát, pohádka, no. A tenkrát to takovýhle, jako ty gotici, a mezi to jsem tam ani nepatřil, tak byly vždycky jakový uchylové, že jo, jako, že jich bylo pár a jsou tak trochu jako dobrý. Upíři jsou to je romantický námět, no, v podstatě. No není, jako v zásadě. To není ani hororový. No i Drák, když to, počkej, ne, Frankenstein napsala ženská, vlastně, že jo, ale je to prostě jako ženský téma, interview s upírem napsala ženská, je to teda taky jako červená knihovna de facto. No ve výsledku je vždycky stmívání. Po toho, že nějaký ten netvor prostě jako s nějakou tou ženskou, no, jako normální. Ženský mají rádi netvory, no, prostě, ale. A je to zase takový zoofilní téma trochu, ale obzvlášť, když je tam vlkodlak ještě, jo, ale
Ale to... Ale jo, tak je to fakt, no. Ale já, zombíci, vemte si, co se stalo ze zombíku, to je úplně jako... Netají do toho zombíku. To je fakt se úplně upíru, strašný. Prostě. Tož se upíru. Ne, mě to, ale všechno, mě to splývá teda, jako tady, tady ty témata. Jednak upíři, jako nemůžu říct, že mě nějak extra zajímají. Mně se to líbilo, jako, ale líbí a se mě... A mě už zombíci fakt jako lezou prdelí. Třeba prostě, upíru se mi líbí... mají televizi v ruce? Oblízej tu televizi, vole. Ne, u těch upíru se mi vždycky líbila ta, jako, ta romantická, ta pohádková verze v podstatě, jako. Jo. Ale mě upíři vždycky přišli jako nejstupidnější námět a jediný, co mě změnilo trošku názor, byly právě Bloodlines. To já jsem myslel, že 13. století. A samozřejmě Petr Štěpán, jako nejvíc cool upír. Samozřejmě... Asi ovlivnilo nás. Nebo první deska, ne, ale... první deska Cradle of Filth byla taky dobře, jako, tam byly taky dvě upírky ve vaně, jak se koupou. Ale líbí se mi, jako, že teda, jako, ten zůstává pořád jako underground. Prostě. Tak hele, a na tohle navážu, když se bavíme o kvalitní hudbě. Na Last FM jsem narazil na profil Petra Poláčka, píše Crazy Diamond. Tak by mě zajímalo, zda tam mají i ostatní redaktoři svůj profil, se kterým bych mohl komparovat svůj hudební vkus. Neuvažuje se tam o založení skupiny Games.cz a rovněž jsem si všiml, že Petr Poláček je taktéž fanoušek Opet. Jak se mu líbí jejich poslední řadovka Heritage, případně projekt Michaela Akerfeldta a Stevena Wilsona Storm Corrosion. To je tak, možná do mailu, ne? Tak si to vyřiďte, když tak v mailu. To už vyšlo to z tomto? Vyšlo to. No hele, ten... řadovka... Já jsem taky fanoušek Opet, ty vole. Řadovka byla docela taková jako netradiční. Tak tady mám dokonce tři fanoušky Opet. Což se mi líbilo, protože to nasralo spoustu takových těch jakoby hardcore. Ale to nebylo zase tak netradiční. No, bylo i určitě posledním, jo. Jako oni jedou v tom experimentu dlouho, ale bylo to zase něco jako dost jiného než ta poslední. A ten Stone Corrosion, hele, je výborný, ale výborný není kvůli Akerfeldovi, ale... kvůli Wilsonovi, protože to zní jako jeho poslední solovka, zní to trošku jako Porcupine Tree. Tak ty vodní cokoliv neudělá, tak je to dobrý. Ne, cokoliv ne. Nelíbilo se ti něco od Wilsona? Ale mě to přijde taky ucandaný a právě mě vadí, že ten Opet, jako na koncertech je Opet třeba super, ale, a viděl jsem je už asi na třikrát, ty vole, ale jako, no, jo, třikrát, ty vole. Oni byli na Brutálu, byli ne, Opet. No, tak jsem byl dvakrát na koncertě, no. Ale jako prostě příjemně, že už je taky uondaný, no, že už tam nejsou takový songy. Mě taky moc nebavilo teda. Jako... Já jsem ho teda slyšel asi dvakrát zatím jenom na Spotify, ale... Mně se od nich de facto líbí nejvíc to akustický album pomalu, to Damnation. To je výborný. A The Deliverance teda taky. Protože on... A ty starší se mi moc nelíbí, a ty, prostě Damnation, Deliverance se mi líbí. A teď mně přijde, že to je takový ucajdaný, takový trošku jako... Ale nevadí mě to, jako prostě, jako já neřekl bych, že ta, já nemám rád takový to kapela se nikam nerozvinula. No přesně, to mě štve. To je třeba jakoby věc, skrz to jsem se pohádal, jako kdysi s nějakým kanálem. Mě třeba jako vůbec nevadilo, to jak kdysi uhnuli všechny Paradise Losty a Mind Dying Bridey a Anatomy. To mě sralo právě. To Paradise Lost to bylo strašný, protože když někdo neumí zpívat, tak se nemá snažit zpívat. Jako tak. No, ale to už řešíme něco jiného. Teď už hlavně uhejbáme. Dobře, já jenom řeknu takhle. Já jako fakt mám rád, když ta kapela uhne třeba radikálně z té cesty. Buď to se mi to bude líbit, anebo se mi to nebude líbit. Jo, to už, ale strašně se mi to líbí a jako baví mě to, protože proč neposlouchám Iron Maiden, no ale přestože třeba jako si to klidně k něčemu pustím, nebo první desky samozřejmě byly super, protože to je každá ta deska, je nemlik to samý. A to ne, prostě já to sere. Přesně říkám, že se rokují lidi jak ty, že nemusí kapela něco hraje, tak nemusí prostě na každý desce změnit styl, ne, to, stylu to není. Ne, to nemyslím, jde o to, že mě to prostě nebaví, protože mě už to splývá a zní to všechno stejně. Když děláš... Ta Bolt Rover ty styl nikdy nezměnili a líbí se mi to čím dál tím víc. Bolt Rover třeba v pohodě. Hele, Bolt Rover, máš Last FM účet? Nemám. Máš Last FM já účet? Já jo. Myslím, že Nick tam mám Kisun. Jo, jo, ty jsi vlastně Kisun. Já myslím, že to najdete, když si rozkliknete Petrovi Friends. Hmm. Já jsem jako Jan Chor. Tebe tam taky. Samozřejmě. A proč to máte, k čemu je to dobrý? Už tam hrozně dlouho, myslím, nič. Že já, je to dobrý. My jsme si to tenkrát všichni založili, protože si to založil Farid. Ne, já to mám, ty vole, já mám Last FM ještě, když to byl Audio Scrobler, takže od roku 2005, takže jako hipster kitty, ty vole. A k čemu je to dobrý? Takže už to jako nepoužíváš, protože mají všichni. Já, ne. To... Hele, já jsem to dřív používal ke stejnému účelu, tak nezdravě jako je teďka Spotify. No, jakoby k objevování nový hudby. Objevování nový hudby, pak to spoplatnili, tak jsem... Spotify tady nefunguje. Já od té doby jsem to taky přestal. No právě. Dá se to. Dá se to, ale... Vlastně někdo z Ameriky to zaplatí. Tak, hele, poslední otázka od Crazy Diamonda je velmi stručná. Zrsky nebo brunety? Já řeknu zrsci, takže já. Je to úplně jedno. A tady všem je to úplně jedno. Pes má všechny tři barvy, vole, na sebe. No,
Jarda Kratochvíl. A ještě černou tam má, to mi nejmenoval. A bílou. Jarda Kratochvíl se ptá. Věnuj se sobě, prosím tě. Díky za skvělej Fight Club, drda prostě best, jen tak dál. Z toho důvodu mě napadlo jedno téma, a to začátky časopisu Excalibur. Nevím, jak je jako drda. Až budeme mít podcast o spodním prádle, ty vole, tak si Ludvíka možná. Každopádně přijde mi od vás trošku ošklivé dělat si srandu z Martina Ludvíka, Petře. A důvody netřeba rozepisovat, protože to by byl skvělý host do podcastu. Určitě by nejenom mě jako herního veterána, ale i mladší zajímalo, jak to tenkrát po revoluci všechno vznikalo. S čím se musel poprat, jak se recenzovalo, zda se hra musela koupit, upirátit, nebo už byla nějaká dohoda se studiama, protože v té době otázek mám dojem, můžeme odpovědět rovnou. Ještě nějaká oficiální distribuce nebyla, tak počkej, až to dočtu. Pokud k tomu má někdo z vás co říct, tak si to rád poslechnu, Petře, protože podle toho, co jsem poslouchal s Martinem Ludvíkem, asi nemáte nějaké kamarádské vztahy, takže můj návrh asi moc nehrozí. Ale je to škoda. Ne, mohl by popovídat i Andrej Anastazov nebo Honza Eisler, a to je vše, co jsem měl na srdci. Já teda, jestli se nepletu, tak myslím, že Martina Ludvíka nikdo z nás osobně nezná. Bylo by to super, kdyby jako přišel. Že on nepřijde. Jako dostat Martina Ludvíka na rozhovor, takhle, by vám řekl Jarda Mévald. Andrejem táháme nějakou dobu, já vím, že to. Andrejem táháme, možná doufejme, když Draken nesklame, tak se ho povede, ale to teda bude dost hardcore, to varuju všechny jako dopředu. No. Drda je slabý odvar. Já jenom můžu nazdílet zkušenost Jardy Mévalda, který dělá spoustu rozhovorů tady s těma matadorama, a tam se dozvíš mimochodem, Jardo, ne Mévalde, o těch začátcích poměrně dost informací, ale prostě dostat někam Ludvíka je skoro nemožný a Andrejovi se taky nikam nechce. Jo. Takže to není, a není to založené, jako my si tady děláme legraci z toho, jak je to celý mimozemsky vtipný jako téma Martin Ludvíka. No hele, jako já si... Ale tak v zásadě ta pointa je, že tenkrát Excalibur vycházel jednou za 1000 let a Martin Ludvík vždycky psal, že to je tím, že PNS ho okradli, nebo že je špatná distribuce, nebo že něco takového. Vzhledem, což jako jsme mu tenkrát baštili, jako já si pamatuju prostě to takový, to jako, že měl by být Excalibur. A pak jsem následní 2 měsíce chodil každý do trafiky. Je už nový Excalibur? Cože? Excalibur? Není. A pak jako vyšel za 4 měsíce, vyšel nový Excalibur a tam bylo napsaný prostě, no víte, v PNS tohle, tamto a tadyhle a tamhle. A teď začíná nová a teď era, to prostě vole. Bude vycházet každý týden. A o 3 měsíce později prostě jako... Přecházíme na 2 měsíce. Jako teď vlastně uděláme 200-stránkový číslo každý 2 měsíce. Tak to už byly takový ty kolem toho 20. čísla. Ale prostě Martin Ludvík, ale která neměla konkurence. Ale Jarda tam má rozhovor s Červem, že jo, na těch svých stránkách, který vlastně byl v Excaliburu dost od začátku. Červa taky chce. Takže ten zrovna jakoby... Ludvíkovi říká věci. takže je hodně vysvětlení. Proč si z Ludvíka děláme srandu? A dal aspoň... ten zakladatel vlastně LLG, ten... No jako víš co, proč já si teď jako klidně dovolím z Ludvíka dělat prdel, to je po té jeho poslední akci asi 3 roky zpátky, kdy to o tom by bylo... Tak rok, ne? Ne, už je to dlouho. Tak o tom by mohl popovídat víc Overwatch a Robotron, tam si lidi jako z diskuzí, který zatáhl do takové malé hry na téma jako změníme tady trh z časopisy v České republice, a zatímco oni to mysleli smrtelně vážně, tak Ludvík asi to myslel jako dobrý apríl nebo něco podobného. On to myslí taky smrtelně vážně, ale v nějaký jiný dimenzi, že jo? Mimozemský. Takže... Tak, hele, Kýs se nás ptá, jaký je nejsledovanější Fight Club ze záznamu a jaký je nejméně sledovaný, to asi zlavně nikdo neví. Nevíme. Ale tak na YouTube se dá dost dobře... Tam vlastně tam ta sledovanost máš, je, no. Tak to, jakoby samozřejmě ještě spousta lidí si to stahuje z toho v té audioverzi, ale podle YouTube se dá tak nějak odhadnout, jak ty poměry si myslím, že budou podobný. Jako... Jakou to má teda to sledovanost celkovou? Celkovou napříč nevíme. Všema. Napříč všema nevím, ty YouTube. Jako já si myslím, že to bude jako odhadem prostě kolem nějakých 8-10 tisíc. Jenže to už říkáme 2 roky. Ale to už říkáme 2 roky a vůbec nevíme, jak to fakt je. Fakt nevíme. Okay. Protože nám to nechce nikdo říct. Tak, poslední otázka z e-mailu Vario Sparky. Chtěl bych se zeptat, jak je to s neoficiálními překlady her. Neporušují se náhodou jejich tvorbu a používáním licenční podmínky, které člověk odklikává při instalaci hry? Instalací se přece upravují soubory hry. Jak jsou pak na tom překlady například od X-Zone? Mají nějak s vydavatelem domluvené, že mohou vytvořit neoficiální překlad? Porušují. No. Já nevím, jak jsou na tom překlady od X-Zone. Tam vím, že občas jsou nějaké domluvy, jako že třeba když dělali
nějakou hru od EA, tak se na tom EA i prostě nějak jakoby externě podílelo. Ale klasická amatérská čeština je normálně porušení autorských práv, no. Jenže logicky... Ale jako samozřejmě nikdo to... Serepes. No logicky, prostě když to jenom jakoby podporuje prodeje, v podstatě no, jako... No, jasně. Nikdo proti tomuhle tomu prostě asi nikdy nepůjde, jako. Ale je teda vtipný, že jak to vždycky strašně nadávám, že třeba prostě XBMC, těžce neoficiální pirátská věc, když si tam člověk našoupe filmy, tak to má asi tak 10x vyšší komfort než nějaký iTunes nebo něco, prostě že stahuje si to samo titulky, člověk si může vybrat jaký obaly, informace o hercích, tak když si člověk stáhne něco na iTunes, tak to má prd, jako, tak to má prostě ten film s anglickýma titulkama, a to ještě v lepším případě. A je úplně směšný, jak prostě ta komunita to dokáže vytvořit během prostě, že jo, jako veškerý data ke všemu, k hudbě, k filmům a tak jsou prostě na netu zadarmo. A prostě když si člověk za to platí, tak to nemá, což je jako absurdní, že prostě to je fakt jako prostě ještě aby si někdo stěžoval pak z těch blbců, kteří nejsou schopní to jako jak dlouho trvá udělat titulky, že třeba k seriálům nebo něco, že prostě ty televize nejsou schopní to dát na své stránky a přitom varezáci to schopní to vydat titulkama 4 hodiny potom, co je to odvysílaný, sestříhaný bez reklama s vylepšeným obrazem, ty jo. Prostě a pak člověk čeká 2-3 roky, až to vyjde na DVDčku s titulkama od nějakého kreténa, ty jo, který jsou úplně debilní, že jo. Prostě to je fakt jako smutný, no, teda abych si tady zanadával. Můžeš občas, jako, ty to normálně nemáš. Jako, ještě máš dva tak, pokusy. Hele, je 8 hodin, chlapci, chcete počkat ještě na nějaký dotaz z chatu? Řekněte si. Na cigáro. Takže si jdete cigáro. Já nevím, tak dáme nějaký limit. 5. Nepůjdeme na cigáro. Půjdeme. Dáme to hnedka a pak půjdeme do hospody na cigáro. To je 5 minut. Nebo to můžeme udělat hnedka, já můžu rovnou číst. Prostě dáme třeba kolik teda času. Jako v okno na... Ne času, tady počet dotazů. No, to už tam nějaký skáčou, že? No tak já nevím, 5. Ne, dáme si prostě do kolika? Do čtvrt? Kolik do je? Čtvrt, no. Do čtvrt, hele, budeme tady se do čtvrt a já budu teďka číst prostě dotazy, které mi budou připadat, že stojí za to je přečíst. Tak, pojďme se teda podívat na ten chat. Co si se ptá, Dane, kdy vyjde další příspěvek na Warhorse blogu? No. Nebo co zrovna řešíš ve studiu, teda se ještě tak jako... Teď jsem řešil Heldbar. Mhm. To byste nevěřili, jak je takový Heldbar. Složitá věc. Věřili. Co děláš, pane? Petře, nedělej tady avantgardní. Je zase avantgardní umění. A kdy bude teda člověk? Ne, tak měl by být tenhle měsíc, už by měl být de facto, že jo? Protože já jsem vždycky říkal každý měsíc a teďka to každý měsíc o týden sklouzne vždycky, ale už by měl být a ještě nevím o čem. Co jsem měl 14 dní. Heldbaru? Co? Heldbar, takový nápad, no. Tady napad. Ale v zásadě prostě teďka, no, když tenhle měsíc jako je trošku našel na hačmanej, ono bude Games Convention a máme nějaký prostě trošku honíčky, takže doufám, že to stihnu, no, co nejdřív. Luk Mareš, když dorazím do redakce Tiskali Games ohlášeně či neohlášeně, dostanu prohlídku s průvodcem nebo mě jakýsi recepční gorila, jakási recepční gorila vyhodí a ubije v uličce. Přesně tak. Ty jo, ale redakce Games má podle mě takových 5x3 metry a to ještě možná přehádím, takže si myslím, že na prohlídku to jako moc není. A je tam jako strašné množství jako bordelu a uprostřed kterého sedí Petr, takže já fakt nevím, jako jestli má... Tam se možná něco... ubiješ sám o ty stěny úzký. To spíš prostě, až bude zase nějaká akce typu Games Open, tak tam, jako to si myslím, tam lepší příležitost. V každém případě to bude awkward moment. I kdyby ho tě nikdo neubil, tak to bude awkward moment. Já si živě pamatuju, jak přišel kdysi do redakce Levelu jeden nějaký čtenář a stál tam a koukal na nás a bylo to teda awkward, jako neuvěřitelně. Počkej, takhle tam zažil. No to počkej, byl, to byl on. Takhle tam chodila i spousta autorů, ale. No to je samozřejmě druhá věc. No. Vždycky si přišli, stoupli se, čekali, jestli dostanou hru na recenzi. Tak. Romča Topčat. Jo. Radek na něj, myslím, vzpomíná velmi rád. Kapalka, jak pak to vypadá s vyhledáváním pro mobilní verzi Games.cz? Zatím je to stále přepoje na normální verzi. No, to tam ještě není a já si myslím, že... Já nevím, jestli chci vůbec dávat nějaký deadline. Ne, ne, nedávej. Radši ne. Ale jakoby je to v plánu, záleží na tom, kdy se k tomu vizi dostane. Kýs se ptá, co říkáš, Dane, na Grimrock z hlediska designu, jestli to dokážeš vyjádřit stručně. Já jsem o tom psal, myslím, něco. Jo.
Ale no, jde o to, že jo, mně se to docela líbilo. Je to jako milý, taková milá vzpomínka, ale mě prostě na tom vadí to, že já jsem o tom psal pak komentář, myslím, do levelu, že jsem si právě, jako psal jsem o Grimrocku a nakonec jsem se teda, já už to tady zopakuju, jako to je docela zajímavý, no. Že jsem si začal jako v těch starých dungeonech jako hrabat jako a koukat, kdy byl jako první a kdy, který byly nejlepší. A jako přitom, když jsem se v tom hrabal, tak jsem jako zjistil, že, jako, že to bylo naprosto neuvěřitelné, jako za A, že v roce 93 vyšlo za měsíc víc her dobrých než za poslední desetiletí, jako mě tak přijde. Jakože fakt prostě jenom v roce 93 vyšly prostě dva Išaři, Eye of the Beholder, prostě Krondor, nebo ten vyšel ještě dřív, jako, nebo prostě, a fakt jako jenom v dungeonech prostě vyšlo asi 15 legendárních her, prostě Amberstar, nebo Ambermoon, nebo něco, a prostě Dungeon Master 2, a prostě všechno to vyšlo v roce 92 nebo 93, a jenom v dungeonech, v RPGčkách prostě. A zase říkáš, ty brďo, to bylo jako docela plod, tenkrát byli ty lidi plodný prostě. A druhák, když se podíváš, co třeba některý ty lepší, jakoby, co všechno uměli, tak vlastně ten... Když teda pominu to, že ten Grimrock se fakt jako dobře ovládá a je jako docela jako dobře zmáklej technicky a je to fakt jako, se tomu nedá nic moc vytknout, tak je to ale, a v zásadě tam, že to dělali tři borci, jak se tomu nedá vytknout vůbec nic, jako to jako ještě další věc, ale tenkrát prostě v těch dungeonech bylo, já nevím, třeba v Eye of the Beholder byla taky jako blbá skákačka, byl to těžký, nikdy jsem se nikam nedostal, v zásadě to bylo nudnější než ten Grimrock. Ale třeba hnedka ve druhém levelu, ve druhém jako patře, si narazil na nějakou postavu, která s tou mluvila. Nebyly tam jenom postavy, které jako musíš zabít, ale byly tam i postavy, které jako něco říkají. A prostě a ve třetím patře bylo se nějaký městečko trpaslíků nebo něco, jo, že prostě byla, nevím, se ve dvojce, jako v nějakém prostě beholdru. A prostě v tom Grimrocku akorát chodíš a rubeš, že jo. Jakože v tomhle tom jako boring trochu. Jasně. A spoustu těch her, prostě Išar, že byl úplně perfektní, to a Grimrock. A ty hry zas měly svý jiný slabiny, nebyly tak prostě dotažený, dokonce jasně. V jiných věcech ty zkušenosti, přece jenom ty standardy, kvality, jako by jsou dneska někde jinde, ale prostě ty lidi byli fakt plodní a měli super nápady a dneska, když se člověk podívá na iOS, tak tam ani žádný dungeony nejsou třeba. A když jsou, tak to jsou taky jako odvary těch starých a spíš horší. Třeba, s výjimkou třeba Undercroftu, který se mi docela líbí a docela jsem to hrál, český shodou okolností, že jo, to je. Tady, ale nevypadá moc hezky, ale jako je zábavný a docela dobře nadizajnovaný. Hele, Spidey Boy se tě ptá, teď mi to tady zrovna teda odrolovalo, tohle je fakt chat na facku. Říkal si o Batmanovi, že nebudeš dávat peníze za ten film už. Myslíš, že je to dost podobná situace, když to někdo chce vidět a nechce za to platit? Není. Ale jako, tak nechce jako, vidět. Jako. Jako já to teoreticky chci vidět. Čak ty na to taky abych půjdeš, na to mohl no. Nadávat, ale do kina na to fakt nepůjdu. Jako. Ale podíváš se na to. Nevím, jako třeba ten Prometheus už mě, jako, jak se o tom přestalo zvanit, tak to jsem neviděl. A jako to jednou to vidět chci, ale prostě já jako někomu, kdo zničil prostě tři mý oblíbený franchise, nebudu platit za čtvrtou, kterou zničil. Jako. No jako, ale jakoby je to podle mě něco jiného, že jo? Prostě kdyby to bylo to samý, tak dám teď konci Prometea a bude někde hledat tvoje na Vares forech a bude se snažit. Proč? To... No ne, no, jako jasně, on to porovnává jasně, s tím, no. Není, jako když no. Někdo prostě nechce si koupit tuhle hru a jsou to hajzlové, ale chci zároveň hrát. Jako, že jo. Tohle není, jako, to že jo, jako já na to mám, abych na to do toho kina šel, ale prostě cíleně jim to nechci dát, protože prostě nebudu podporovat něco, s čím bytostně nesouhlasím. A mě prostě, já fakt jako... Tak, jako byl jsem blbej, že jsem prostě šel na Inception, ze kterého všichni vykládali, že to je nejlepší film na světě. Není. A fakt mě to nebavilo a přišlo mi to jako naprostý průměr. A úplně mě iritovalo, jako tam všichni žvaněj. A jako Batman, který byl ten předtím, ne Begins, tam to byl Dark Knight. Begins byl první Dark Knight. To byla taková slátanina a zas všichni, jako, že je to nejlepší film. A prostě to nebyl nejlepší, bylo stupidní slátanina. A ty se vlastně necháváš ovlivňovat tím, co o tom říkají. Ne, ale, jako, ne, ale jako, že prostě chápeš, ale... Tak jako není normální, když jako prostě všichni Dark říkají, že není nejgeniálnější ne, film. Ne, to bylo na IMDb jako nejlepší no, film no. Všech dob. Ale tak to neznamená, tak říkal, ty brďo, tak to na to jdu, jdeš na to a koukáš myslíš, na to. Že je to normální komiks. Triviální historka to o tom, prostě... že chlápek se zelenýma vlasama narval do celého New Yorku kyselinu a nikdo si toho nevšim. A záporný hrdina, zápornýmu hrdiničku a dvojku, ale to je... A nejde tam nějak, ne, v
Dark Knightu bylo něco s tím parníkem, že tam nějaký sudy s něčím narvali a ty si říkáš, co to má jako za logiku, že prostě nějaký vosel v kostýmu někde bude nosit sudy s nějakou výbušninou do veřejné dopravy, nikdo si to neví. Jak to udělali? Ale to je prostě demence toho, že prostě se čeká no, od komiksového filmu, vole, Bůh ví, jaká filozofie. Hele, X-meni, vole, no ne, ale oni o tom, ne, že to, čeká, jo. Oni o tom tvrdili, no, že to Bůh ví, jaká filozofie je všichni. A jestli někdo si myslí, že jako Batman je vysoká filozofie, tak je idiot, jako prostě, protože to byla prostě jako Two-Face, no tak nedala mi stará, někdo mě polil kyselinou, tak budu padouch. O, to je filozofie. Prometovi, ale nechám si ji pro sebe. No, počkej, mě mohli zabít, vole. A já bych taky, ať stihnem nějaký další. Co se Prometa týče, tak bych tě taky teda zabil, ale... A Inception byl taky jako de facto triviální, aha, jako dobrý nápad, ale zpracování, nebo jako scénář naprosto trapnej, že jo? Nicméně to tady ani vlastně žádný nový dotazy se nevyvalily, tady to jenom rouje debata na téma Nolan, do který já se hrozně nechám. Jako od Nolana bylo super Memento. To bylo výborný. Ale od té doby mě přijde, že se snaží dokonalý přicházet trik, s takovýma... Třeba i dokonalý trik. Jako, platu... Ne, počkej. O něm jsem, já vždycky každý prostě na konci trik roku se vždycky podívám na Movie Zone, na nejlepší filmy dokonalý roku. Trik je s tím, jak jsi měl ty... Já nechci prozradit pointu. No tak to neprozradit, ale to je docela důležitá. Ale je to ono, o těch kouzelnících. No ale oni byli dva ty filmy, že jo? No jasně, ale v jednom hraje Bale a Hugh Jackman. No. A je tam Nikola Tesla. A to je ten od nule. No. Tak to jako šlo, ale zase to byl takový gimmick. A mělo to, ale mělo to pověst, právě to jsem chtěl říct. Na Movie Zone prostě žebříček nejlepších filmů roku, dokonalý trik jako první, všichni prostě ty kluci to tam dále, říkám, ty vole, já jsem to neviděl, ty vole, tak prostě došel jsem, koupil jsem si dívko a prostě zjistil jsem, že to je takový gimmick, jako úplně obyčejný, docela v pohodě film. A já mám s trapným koncem prostě ještě, abych řekl. A já mám ze spoustou filmů, jsme se bavili o Drive, že jo, o kterém taky teď všichni mluvili, jakože je to fakt jako super. Mně to ani nepřišlo hrozný, mně to připadalo no, prostě normální. Prostě. Moc no, takový jako ne, Drive film, bylo, co vidíš, Drive bylo dobrý, co vidím a zapomenu, prostě potom hned tak skončí. Prostě. Ale je fakt, že Drive si taky nějak moc jako nepamatuju. A jako, zase tady můžu ti prostě říct, že mě přijde Nolan jako velmi dobrý, ne, že bych ho uctíval jako IMDb první, to je blbost, ale prostě mi přišli Batmanové skvělý. Jako mně se taky líbilo. Mně se líbilo ten první víc teda. V čem? Co mi, co tě na co si, jako, co si tě na tom to líbilo? Líbil se mi hrdina, líbil se mi, jak to bylo natočený, jak to bylo zahraný, líbilo se mi, jak to bylo napůl realistický a zároveň komiksový, jak to bylo vyvážen, tak abych se, já jsem neřešil, jak to tam ten zelený panák dal, já jsem prostě byl napnutý a já upřímně, to není tady nějaký, že bych ti tady chtěl vykládat, jako být v opozici za každou cenu, ale mně se Dark Knight s Jokerem, je prostě snad po, nevím, od té doby, kdy mi bylo 11 a bál jsem se u Vetřelce. Byl první film, kde já jsem se bál té záporné postavy a když se ozval ten motiv, teda ne ten motiv, ale to skřípání, jakože on tam někde je, tak já jsem úplně jako ne, ty vole, zase to celý. Jako mě se třeba líbila... Já jsem fakt jako byl zžitej... Ale on Nolan. Mně se třeba líbila i ta jednička, jako prostě to nebyl. Jako. To prostě jako... Nebyla. Vezlo se to v tom... Vezlo se to v tom, jakoby... trendu, jakože se budou dělat komiksové filmy, které budou jakoby vážný prostě, že jo. A jako neříkám, že prostě se to, je tam prostě pořád potřeba myslet na to, že je to jenom komiksový film, třeba pojatý prostě trošku ale jinak, chápu. Ale prostě pořád komiksový film. X-meni. A nebudu přemýšlet nad tím, jak tam narval ty sudy, stejně jako nebudu přemýšlet nad tím, že když vyskočí z paneláku, ale tak, chytí se tak za letadlo. Tak to asi můžeš chodit na nějaký jako... dada divadlo, ty vole. Prostě když jako ten děj nedává vůbec žádný smysl a prostě ani jeden z těch Nolanových Batmanů ho nedává, prostě úplně v základních věcech. Jako? Prostě, jakákoliv epizoda, je to prostě debilní naprosto. V čem? Prostě cokoliv, jakákoliv akční scéna, která se tam děje, a to včetně Inception, nedává vůbec žádný smysl. Batmanovi prostě automobilový honičky nedávají smysl. To, jak Joker vyloupí banku, je prostě debilita. Je to strašně cool na první pohled. A když se nad tím zamyslíš, je to prostě debilita. Tak na jako. Nesmíš takhle myslet. Ale prostě v X-menech to není debilita. To je fér, jako když dane si seděl na tom filmu a napadlo tě to, že to prostě to přijde debilní, to je fér. Já jsem seděl na Dark Knightu. Já jsem seděl na Dark Knightu, vedle mě seděla Naďa a celou dobu se tlemila a říká, to je taková kravina, vole, a tohle. A já jsem odešel z toho filmu, nebo odešli jsme pak z toho filmu a myslel jsem si, já nevím, půl roku, že to je fakt strašná blbost. Jako, a no. Nechápal jsem, jak si prostě o toto. A hrozně mi to jakoby ovlivnilo, jak to. Pak jsem se na to podíval někde sám a říkal jsem si, jo, je to protože prostě pohodě komiksový ale protože film, on umí vytvořit jako nějakou atmosféru, která někoho pohltí, ale prostě když se tím nenecháš pohltit, nebo na tebe ta atmosféra nefunguje, tak je to strašně debilní.
A tak to nemůžeš říct skoro o každém filmu. No, nemůžeš. Nemůžeš a to souvisí s otázkou, kterou vlastně uzavřeme. Jako X-meni dávají Adam smysl. Adam se tě ptá, jaký film z posledních let se ti líbil, jaký filmy, takže X-meni asi jsou jeden z příkladů. Který mimochodem? Protože mě přišli první, druhý byly super. Mně se docela líbila i trojka. Mně se líbilo, že v té trojce se všichni začali řezat a ta řezačka byla docela dobře vymyšlená, no. Že tam využívali ty schopnosti, tak jako mě vůbec nevadila trojka. Dvojka, naopak jednička se mi líbila, jako jedničku vím, že jsem na ní byl, to byl první film, který byl jako komiks vážně. Já jsem na to šel sám a pak a všichni říkali, nejdu na nějaký debilní Spider-Many, prostě nejdu. A já říkám, hele, pojďte na to, je to super. A šel jsem na to sněhla znovu, jak se mi to strašně líbilo. A pak jsem to pouštěl Michale o x let později, jakože to je super, na to se musíš podívat, to jako nepamatovala. A prostě říkala mě, že to je strašná kravina, když jsem se na to koukal s ní. Ne, ale ne, jaký, ale když jsem, ne, jaký zbudíš očekávání? Ale ne, počkej, vole, ale protože jako... když jsem se na to koukal s ní, tak ty filmy, už to jako vlastně ten šok, že to je komiks na vážno, už to vůbec nebyl, jako nefungovalo. Je to o tom, jaký zbudíš očekávání. Ty jdeš na Batmana s tím, že to na IMDb byl nejlepší film a víš, že ne, to prostě to že to je nesmysl, hele, aby to byl nejlepší film. Do té doby film, prostě jako. Byl komiksový film, že tam běhá šáša v trikotu, tyjo, vypadá jak buzík, tyjo, a prostě je to úplně trapný. Teď a X-Meni byl první film, kde to tak nebylo, a ty jsi říkal: "Ty vole, to je dobrý." A byli tam jako a relativně dobrý triky, jenže na tu dobu. A když se na to koukáš o 10 let později, tak to, že tam neběhá šáša v červeném kostýmu, je standard. To, že tam jsou nějaký relativně dobrý triky, je taky standard a s dneškem jsou trapný. A, jako, a pak jako najednou pochopíš, že ta pointa toho filmu byla výsledku taky strašně laciná. Prostě mě všeobecně, já nemám rád superhrdiny, vůbec se to nezajímá, komiksy s superhrdinama nečtu prostě. A z nějakého důvodu jsem na to chodil do kina, protože to bylo jakože komiksový, i když vlastně komiksy s superhrdinama nečtu. A protože tam byly ty triky 3D grafika, což jako je, se mě jako týká jako oborově, takže to je super. A dneska, když už se to stalo standard, tak mi to přijde, že to je prostě trapnej kýč, jako jedna, nuda. Prostě. Jedna věc, co ocenuju na... Je toho moc prostě hele, a už se to nebaví. Co ocenuju na Nolanovi, že právě on co jde natočit v reálu, tak prostě v reálu natočí. To a protlačí to tím studiem a mě se to líbí. Podle mě na mě to potom působí asi nějakým způsobem líp. A ty jsi ještě mluvil o těch očekáváních, ale lidi to tady taky řešili, tak já jenom přidám s dovolením svou zkušenost, že jsem viděl trailer na toho Batman Begins, první Nolanův Batman, tak jsem říkal, ty vole, to se jako zbláznili, to bude strašná blbost. Šel jsem na to do kina a úplně mě to nadchlo, kromě pár detailů jsem z toho byl fakt nadšený. Mě si třeba na poprvé taky nelíbil. Já teda mluvím jako o trailer, jenom. No, ale jakoby, já mluvím o tom do filmu. Já se nelíbil ani na podruhý. No, každopádně tím a já se nedívám na trailery, ale... Lukáš, nejlepší film letošního roku podle Lukáše Matsury je Moonrise Kingdom.